Zdarec, vítej u dalšího dílu podcastu, který bude opravdu dneska speciální, protože v minulém díle jsme se dost bavili o hraní, bavili jsme se o komunitách, na tom, jak to tady vlastně na tom, jak to na tom CZTSK scéně chodí, dost lidím se to nelíbilo, dost naopak s tím souhlasilo, tak dneska bychom to měli trošku vyvážit a začít se bavit trošku i fotbale a myslím si, že lepšího staneš většího fanouška fotbalu jsem si asi vybrat nemohl, protože mým dnešním hostem není ani youtuber, není to ani streamer, ale je to filmový, seriálový, ale i divadelní herec, kterýho z fotbalového prostředí budete všichni znát, hlavně díky kde s ním u přeboru. A je to Láďa Hampl. Láďo, já tě zdravím. Já přeju všem hezký poslouchání. Seriálový, filmový a divadelní, nevím, jestli k tomu ještě něco chceš přidat. No, spíš bych to otočil, já myslím, že jsem spíš hercem divadelním a seriálovým a filmovým příležitostně proto, že ta příležitost se musí naskytnout a většinou je to dáno tím, že si vás někdo obsadí nebo že přijdete někam na nějaké kamerovky nebo casting a na základě těch si vás někdo obsadí, ale už si vás někdo předobsazuje do jakého si řekněme psychofyzického typu herce, že byste se mohl na tu roli hodit a tím pádem tato činnost nebo ta stránka mého zaměstnání nebo povolání, ta forma herectví seriálová nebo filmová je prostě dána na, řekněme, talentu, umu, štěstí a náhodě, kdežto to herectví divadelní, to je vlastně obor, který já jsem vystudoval na vysoké škole a je to obor, který mě živí, nebo teď teda momentálně musím říct, že ne. No. Proto se to i tak jako celkem trefilo, že toho času máš teďka asi víc než normálně. Ano, mám. Takže načasování z mojí strany výborný, ale samozřejmě bylo by lepší, kdyby to jelo všechno v pohodě, ale nahrává mi jedna otázka, jako hodně lidí nerado porovnává, ale zpět na to musím. Porovnat divadelní a třeba to seriálový nebo filmový hraní, co je pro tebe lepší? Protože někomu vyhovuje, že když se přeřekne, tak se to jede znova a při tom divadle to tak nefunguje. Rozumím, ale to se bavíme o nějakých, řekněme, detailech toho, jak jsi říkal na tomhle malém příkladu toho přebrepnutí a možnosti vzít si to ještě jednou, no tak to už jsou takový jako takový, jo, to je prostě vrcholek ledovce. Já si myslím, že všechny tyhle formy herectví jsou prostě úplně jiná disciplína, jo. Prostě divadlo je nějaký, řekl bych, 3D zážitek, přímý přenos. Je to něco originálního, ten večer je to neopakovatelné, ač vlastně všechny indicie mohou sedět, tak dva večery jsou opravdu každý úplně jiný. Záleží to na divácích, záleží to samozřejmě i na hercích, ale je to vlastně takový krásný živý zážitek, neopakovatelná forma herectví. No to seriálový a to filmový, to je samozřejmě také vlastně, ač podobná nebo podobnější disciplína herecká, tak stejně to má docela rozdíly. Záleží samozřejmě, jakou technikou se ta věc točí a jakou formou, jestli to je na 3 kamery, na 2 kamery, jestli to je na 1 kameru, jestli se točí takzvaně filmovým způsobem. To znamená, že, nebo aspoň jak já to vnímám, že se na všechno jaksi dává větší čas, má to všechno větší možnost jaksi si s tím pohrát, s tím obrazem a s tím vším tam. Seriálové herectví na 3 kamery vyžaduje taky svůj um, svůj talent, vyžaduje to vlastně jako určitou taky jinou formu herectví. Všechno je něčím strašně zajímavý, třeba i jako rozhlas, kde člověk není vidět, nebo zrovna teď u toho poslouchání, kde člověk není vidět, tak ale nějakým způsobem to má taky vlastně svoji formu herectví a vyžaduje to nějaké prostředky. Tak asi tak. Ono tady to se většinou... Já jsem dlouho z nich jim nemluvil, takže se připrav na monology, ze mě si každý dělá srandu, že nikoho nenechám 3 hodiny mluvit, tak
tak mě když tak zastavuj a ptej se, jo, protože já jsem dost nevypovídaný za poslední 3/4 rok. Chápu, ono nebylo kdy. No. Ne, tak já jsem rád, proto já jako to i tak nějak vedu, že spíš nechávám mluvit ty lidi, kteří si sem pozvu, protože u nich to tak nějak je, jako mě si může každý poslechnout, kdy chce a stejně to nikoho pak nebaví. Takže já opravdu nechávám spíš mluvit, ale protože se já něco dozvím, třeba tady to je něco, co mě osobně by třeba hrozně bavilo. Ať už to bylo ve škole, nebo teďka na střední už není moc příležitostí, ale na základní škole, když jsme trénovali něco pro rodiče, tak mě to hrozně bavilo, takže já se o tady to něco strašně rád dozvím. A třeba, nevím, já jsem to často tady to herectví srovnával třeba i se natáčením videí, že někdo rád streamuje, protože to živě, je to před těma lidma, může si tak nějak jako povídat s ním, ať už tam něco píšou nebo podobně. A to nahrávání je takový jako trošičku umělý, protože si každý připraví si, o čem chce mluvit, jak to bude vypadat, když se přeřekne, tak to natočí znovu. A prostě není to takový přirozený, tak jestli to třeba, dá se to třeba tak nějak porovnávat, nebo... Já rozumím, ale jako, pokud se bavíme vlastně jako o rozdílu, jako, který třeba nikdo se mnou nebude souhlasit, ale já ten zásadní rozdíl vidím v tom, že když někdo streamuje, jak říkáš, nebo jede živě, nebo tak je to samozřejmě určitá forma kreativity a umění jakoby vlastně jako s tím daným okamžikem nezměnitelným, improvizovaným vlastně v tu danou chvíli, ale zase jako na druhou stranu člověk, který si nějakou takovouhle věc připraví a jak si říkal, takhle si jako takhle ji vyčistí nebo jako takhle si ji připraví, tak jako, že to je daný tvar, i kdyby tam měl jakoby vlastně některé věci třeba si zopakovat, protože tam je přebret, no tak to už je jakási hra sama se sebou jako vlastně s nějakou jako sociální rolí a to herství jakoby vlastně jako je, kdybych to měl posunout dál, to je, že vlastně jako na sebe člověk musí vzít jaksi takhle jiného člověka a působit vlastně jako reálně uvěřitelný člověk, i když to není on, protože prostě ty vlastní prostředky musí vložit do charakteru a do slov a do situací, které jsou většinou, ať už ve filmu během hodiny a půl, nebo na divadle během hodiny a půl, poměrně dost jako, řekl bych, že ty okamžiky jsou ty zásadní, nebo jsou vyhrocený, proto se taky vlastně natáčí nebo potom vysílají nebo se dávají do nějakého kontextu jako ve filmu, do nějaké fabule, protože jsou to jako extrémní vlastně jako ty situace těch lidí potom, no. A ty jako by vlastně nějak se člověk snaží jako zahrát, no. Takže pokud se mě ptal, jestli to je jako určitá forma herectví, ano, myslím, že to je jako určitá forma herectví, ať už to jako živí, kdy je tam člověk sám za sebe, tak je tam prostě sám za sebe a je to vlastně jako de facto nějaký improvizátor reagující na nějakou situaci. Když pak člověk má nějaký svůj jako vlastně vysílání a připraví si to a prostě chce to mít jako vlastně dobrý a perfektní, tak si myslím, že už si hraje jako s jakousi formou jako vysílání. To znamená, že sebe sama staví do už nějaký role, která jako nechybuje. Jo, už je to nějaký jako charakter vlastně, kterým se chce prodat, už to není úplně jako přesně on. No a to herectví je, že vlastně jako ty se na sebe bereš kompletně úplně, nebo prostě potřebuješ jako stvárnit někoho jiného třeba, no. Mm-hmm. Jo, víš, s kterým nemáš třeba vůbec jako žádných povahový rysy stejný třeba. Jenom prostě si tvůrci třeba myslí, že by bylo fajn do toho obsadit člověka, který vypadá jako ty, ale vlastně jako to je jediný vlastně třeba styčný bod jako jo, a nemá to s nějakýma podobnýma povahovýma rysama co dělat. No a pak už je to jakoby vlastně umění zahrát uvěřitelně jako někoho, kým nejsi, no. Mm-hmm. A mě jenom ještě by mě zajímalo, vlastně ty si říkal, že ty máš teda vystudovanou divadelní školu, jestli jsem... Ano, je to tak. A mě by hrozně zajímalo, myslím si, že dost lidí to zajímá, vlastně po té divadelní škole, když ji doděláš, tak vlastně jak, co dělat potom, aby se jako z tebe stal nějakým způsobem úspěšný herec, protože já si nedovedu představit, že by někdo přišel na tu školu a vybral si nějaký lidi a ty potom vzal do televize. A už to potom tak nějak šlo samo, protože už budeš nějak známější, už tě někdo viděl, máš nějakou zkušenost, takže mě by zajímalo, jako, co musí udělat po škole pro to,
aby ses mohl dostat právě třeba do televize, nebo aby prostě o tobě lidi nějakým způsobem věděli a byl si v těch jako úspěšnějších hrách, které se hrajou třeba v Praze nebo v nějakých větších divadlech? No, vidíš, to je otázka, na kterou budu hledat odpověď, sám za sebe vlastně zpětně, jako to můžu vlastně mluvit jenom o tom, co se mně nějak jako stalo, ale vlastně není v tom jako žádný klíč, no, já jsem prostě se přihlásil na přijímačky na DAMU, hlásilo se asi 730 lidí, vzali nás 13, dokončilo nás to 8. Ježišmarja. A vlastně... Tak, už ten nepočet mě zarazil teda. No, jako by vlastně tohle přes 700 lidí a vezmou 13. Tak to je extrém. Tohle to síto tam nějakým způsobem bylo a vlastně pak nějakým způsobem s těma lidma vyrůstáš nebo dospíváš nebo se nějak formuješ. Já jsem měl teda neuvěřitelnou kliku jak na profesory, kterýma byla paní Laváčová, pan Kostka, Honza Šťastný a Sváťa Skopal a pak jsem měl vlastně hrozně štěstí na svoje spolužáky, kteří vlastně mě inspirovali nebo prostě dodali mi jakousi zkušenost. No, já jsem byl poměrně dost nepopsaný papír, takže já jsem byl prostě akorát nadšenec, jako obrovský, ale to, co to jako vlastně obsahuje, to divadlo, v tom jsem byl jako poměrně dost naivní, no. Možná vlastně jako díky té absolutní naivitě jsem tímhle s tím sejtem prošel, jo. Mně se to prostě chtělo dělat a asi ze mě jako vždycky vyzařovalo, že se mi to dělat chce a že to dělám rád a že za to utratím nějakou energii. Takže já vlastně jsem měl kliku, protože já jsem byl v absolventském ročníku a už jsem vlastně dával po 3 měsících výpověď z pražského angažmá, no. Protože se mi tam za ty 3 měsíce nelíbilo mě třeba přístup jako pracovní, který lákal mě. Takže jsem jakoby vlastně šel mezi spolužáky, jo, který ještě jako třeba nabídku ani na angažmá neměli a už jsem jednou opustil. Jako no. Tím nechci říct, jako, že bych byl nějak jako lepší než ty spolužáci. Jako já mám pocit, že jako všichni moji spolužáci z DAMU prokazují, že jako mají ještě mnohem větší talent než já. Já prostě fakt jako jsem nadšenec, já to mám rád. A já se rád jako v tom nějak zlepšuju a rád v tom hledám jako smysl života, jako být jako dobrým hráčem, no, jednou třeba, nebo být aspoň na té cestě, jakoby vlastně, no. To mě zajímá, možná jakoby tohle mi pomohlo potom k různým zkušenostem, kterýma jsem prošel, ať už v divadle. Já prostě jsem potkal strašnou spoustu jako skvělých lidí, byl jsem rok na Vinohradech, tam jsem potkal neuvěřitelný počet herců, spousta už jich vlastně jako nežije, no. A potkal jsem se s režisérama, potkal jsem se s nima při inscenacích, které jsou třeba poměrně známý jako ty tituly a jsou slavný jako shakespearovský tituly a tak dále. No, byl jsem 12 let v angažmá na Zábradlí, který má taky svoji tradici. Zažil jsem tam 4 vlastně nějaký vedení toho divadla, takže 4 různý nějaký tvůrčí pohledy na věc, taky zkušenost s obrovskýma hráčema, který tam byli. A to všechno se tak jako ve mně střádá a vlastně já jsem jenom jako šťastný, že tuto tu zkušenost mám, no, proto mi jakoby vlastně teď momentálně docela dost chybí, že v téhle započaté práci, která začala někde v 10 letech na jevišti divadla Epic Shaldy, takže tahle 30letá práce má teď takovouhle nucenou odstávku, no, tak to mě jedině na tom jako mrzí. Jinak, co bych doporučoval všem, no, uvědomit si, že to je dřina, no, že prostě jako, že prostě to není o tom. Není to zadarmo prostě. No a ne, jako, jo, existují prostě jakoby hráči, kteří jsou jako talentovaný, neuvěřitelný a zůstanou prostě neobjevený jako do konce svého života a budou prostě jakoby vlastně hrát a budou to mít rádi, budou hrát, ale nikdy nebudou tak jako vidět, jo, a v tom je jakoby celá jako celý vlastně jako klíč jakoby vlastně
v té úspěšnosti nebo neúspěšnosti tohohle oboru jako herectví, kor u nás ještě, kde jsme malý píseček, kde se vlastně všichni dělají všechno, jo, a tak dále, tak prostě je dobrý vlastně nevidět, ten klíč je nespravedlnost, no, prostě strašná, no, takže protože někde prostě se nedostane člověk talentovaný, úžasný, jako šikovný k práci a jo, a někde no, to musí být prostě, jak nechci být, jo, nechci to pojmenovat, to musí být prostě nějak vykompenzováno. No. Jako takhle, tady může říct všechno, nebo to si to chceš říct. Tím opakem, no, že někdo tam prostě jako třeba tomuhle člověku potom jako místo zaclání, jako, nebo nechci to říct zaclání, prostě jako má tam svoje místo, jako je tam, ale přijde ti líto pak, že jako by člověk, který vlastně by to dělal jako radši, nebo jo, nebo prostě, který má víc těch P, jako, tak jako by vlastně jako není vidět, no. No, tak jako takovýhle situace to jako nabízí, je třeba zatím jako nevidět pozlátka, jako prachy a tak dále, jako by o tom to vlastně jako vůbec není. Dá se samozřejmě nějakým způsobem jako vydělat jako herectvím, jako, ale jo, vidět jako taky, vidět zase jako jenom vrcholek ledovce je zoufalství, protože a jako házet všechno do jednoho pytle je zoufalství, protože těch lidí, jako vlastně, kteří hrajou divadlo a jsou na oblasti, jako, nebo těch lidí, co dělají různou živou kulturu a teď vlastně momentálně nejsou, jako, nemají prostě práci, není možnost jako, a tak dále. Ale když prostě svět normálně funguje, tak vlastně jsou třeba taky neviditelný a ale zajišťují celý ten background jako těch věcí, jako bych, jo, těch různých jako koncertů, těch různých jako vlastně těchto vystoupení živých, jako, ať už jsou jakýkoliv formy, tak tyhle lidi prostě no, taky jsou teď jako na tom jako zoufale. Takže prostě ano, no, dá se vydělat, no, prostě máš spoustu asi tisíc sledujících na Instagramu a vlastně jako myhneš se tamhle někde a víceméně paradoxně v dnešní době si můžeš vydělat víc než člověk, který vlastně má 20 představení do měsíce jako v 18 různých městech, takže je furt jako na cestách jako a vlastně dělá to rád jako a vylejzá každý večer před ty lidi, tak ten člověk první si třeba vydělá 3x, 4x víc jako no, no, ale pak se musíme ptát, či jako by vlastně a jestli to je herectví. Jo, no. No, já tomu třeba naprosto rozumím, ale ještě mě tak napadá vlastně, ty máš vlastně svůj vlastní divadel, nebo nevím, jestli se dá nazvat vlastní divadelní hru, ale máš vlastně představení, ve kterém vystupuješ jenom ty, to je vlastně ano. Něco, co se dotýká i fotbalu, což o tomhle to vlastně je, a jmenuje se to Sudí, jestli mám ano, je to tak, je to Sudí, no, ano. Takže, ale vlastně, nevím, teď mě asi spíš opravíš, ale to není vlastně jako tvoje vlastní vystoupení, nebo... No, je to monodrama, vystupuju tam jako sudí, jako špičkový sudí, který toho zrovna v tuhle tu inkriminovanou chvíli má plný brejle a začne povídat o tom, nebo je poměrně rozmrzelej, že furt se říká něco a nikdo si neuvědomuje, jak složitá práce jako býti sudím a býti špičkovým sudím. No. A vlastně se tam dotýkáme určitých momentů při fotbale, a je to vlastně takové, řekl bych, poukázání nebo pootočení úhlu pohledu. Ve své podstatě hraju člověka, který obhajuje ty sudí jako do krve a přitom ve svém reálném životě jsem třeba fanouškem, který den po tom představení sedí na Slovanu a bude na to Franka nebo na někoho prostě pískat a řvát jako blázen, stejně jako o těch fanoušcích mluvím den předtím na tom jevišti, takže mluvím tak trošku sám o sobě, takže zrovna tohleto je to jako zmatení jako těch smyslů, jako by vlastně, kdy je potřeba jako vlastně uvědomit si, že jako se musím vlastně přehodit na jeden večer, nechci říct ani na druhou stranu, ale prostě jako pootočit úhel pohledu a hájit ho. A v tom vlastně jako nějak vidím taky, no, v tom je taky právě to herectví, v tom je ten klíč, no. No ale, ale ta hra je vlastně, tu hru jsme nějak jako sesekali text toho Tomase Brusiga,
což je Němec, který napsal takovou kratoučkou povídku, Sudí hotový se to jmenuje, v němčině, ale myslím, že to je přeložený od Tomáše Kafky do češtiny. Je taková krátká povídka o tom, jako jak člověk, který je pojišťovákem a je to špičkový sudí, se odstne u soudu, nebo ta povídka začíná, že ten člověk odchází od soudu, kde hájil jako pojišťovák lékaře, který mu ale pod kudlou zůstala jeho žena. Takže jakoby vlastně první věta té povídky je, že odchází jako a říká jako jo, říká to jako jaký to jako je bejt vlastně jako nestranej, no, protože se mu to vlastně v tu chvíli stane. No a na to se nabaluje tato ta věc, no, má to asi jako nějakou jednu osobní rovinu ta povídka, má to rovinu i, že tam je hodně odkazů vlastně, protože to je německá povídka, tak jako si tam hraje trošku jako i s historickým jako odkazem na německou historii 20. století. Řekněme, a pak je tam do toho zapletený ten fotbal, no. No a on jde takhle jakoby přes tu diagonálu toho náměstí k tomu svým zaparkovanému auto a mezi tím jako přemýšlí. My jsme z toho vytáhli s Tomasem Zilinským a Vláďou Čepkem vlastně jenom ty věci, které se nás jakoby vlastně týkaly, nebo ty, které se týkaly jako přímo jako vlastně fotbalu, jako přímo jako v té hry a toho vztahu z té povídky toho sudího vůči jako té hře. No, tak to je asi tak. Mělo by to být vtipný, nebo jako myslím si, že to je vtipný, protože jako, jo, koukat na někoho, kdo se rozčiluje, jako je, jako na sudího, který se rozčiluje, že ho strašně sere, že jako vlastně furt se píše, že jako nejlepší výkon je, když je neviditelný, jo, tak nevím, no. Já kdybych se na to asi koukal, tak by mi to teda vtipný přišlo. Ne, ale já jenom proč to zmiňuji, tak ty vlastně tady v té hře vystupuješ sám, tak jestli třeba i tady to je určitá cesta, jako jak se tak nějak jako posadit v Česku. To bez pochyby, určitě, samozřejmě, jako já myslím, že jako tohle to je cesta, no určitě, no tak to představení má nějakých hodinu 20, no tak pro mě to je jako neuvěřitelná zkušenost, už jsem jich odehrál třeba 50, myslím za ty 4 roky nebo 3, řekněme 3 až 4. A různě na zájezdech, v různých prostorech, na hřištích nějakých, jako v klubech, a je to je parádní zkušenost, takže jako, hele, když chce někdo jako by vlastně hrát, když se ptáš na to, když chce někdo hrát a má to rád, tak prostě si k tomu cestu najde a hrát prostě bude, i kdyby jako nevystudoval školu, protože prostě chce hrát, jako. Myslím si, že jako by tato cesta toho herectví prostě je. Pak je spousta lidí, co tou školu má studovanou a dneska dělají úplně něco jiného. Ne, tak tam šlo jenom jako poukázat na to, že vlastně není jediná cesta jako počkat, až, jako někdo, vlastně jako, až mě někdo obsadí, ale že to je i vlastně po vlastní cestě. Jo, ano, bez pochyby, určitě, jako, no, tak aktivity se meze nekladou, to určitě ne, no. Já teda vlastně musím říct, že vlastně ta divadelní realizace do určité doby, nebo do této pauzy vlastně jako byla pro mě tak aktivní, že já jsem vlastně jako ve svém životě zvedl akorát jako telefon, když jsem vlastně odcházel ze zábradlí na volnou nohu před 4 rokama a zvedl jsem telefon a dal jsem 4 lidem vědět, ne, že bych jako vlastně se prosil o práci, ale dal jsem jenom vědět, že odcházím prostě na volnou nohu a tudíž jako vlastně jsem jako volnej, no, takže. A pak se mi vlastně během, já nevím, asi roku a půl, vlastně všichni čtyři nějakým způsobem ozvali jakoby z prací a vlastně, no, nějak se to nakoplo a těch představení jsem měl docela dost, nebo mám, tak už se na ně taky těším, no, až budu moc zase oprášit. No, už aby to bylo. Aby to bylo, no. A jenom ale, poslední otázka. Ale myslím, že si ještě jako počkáme, no. Já to taky tak nějak vidím, no. I s návratem na stadion to tak nějak vidím. Bohužel, přesně tak. Jenom poslední otázka vlastně ještě k tomu divadlu, než se přesuneme úplně k fotbalu, tak vlastně jenom mě zajímá, protože je tady plno divadel, tak jestli to třeba funguje nějak podobně jako ve fotbale, že hraješ v jednom divadle, takže neexistuje možnost, že by si hrál třeba v jiným, nebo jestli v Praze jich je několik. Není to tak, jakoby vlastně jako máš, já jsem teď momentálně, jak jsem na volné noze, tak jsem OSVČ, u mě to funguje, nebo jako u herců vlastně, jako, kteří jsou na volné noze, to funguje tak, že jako vlastně pracuju na určité nějaké dané hře nebo inscenaci, která bude mít premiéru s určitou partou a tak dále. A vlastně placen seš za představení, které jako jsou před lidma, které jsou prostě jsou až
jako zaprodaný představení, takže vlastně chodíš, já nevím, 2 měsíce od 10 do 2 do divadla, do práce doma je jako zadarmo a jako se to vydělávat potom. A pak máš jako druhou jakoby, možnost a to je být někde v angažmá. A v tu chvíli jsi vlastně placen, jsi zaměstnancem se všemi výhodama i nevýhodama. No, no. Já jsem třeba vlastně bral nějakých 15-16 na zábradlí v těch 12 let, no nebo začínal jsem na nějakých 10, ale no, to se tak jako valorizovalo časem. Takže jako má to svoje jako úskalí, ale zase seš jako vlastně v angažmá, tam seš a samozřejmě jako když je ta možnost a nenarušíš jako nějaký chod toho divadla, tak si můžeš i zahostovat vlastně jako by během toho angažmá i v jiném divadle. To znamená, že není to tak jako, že by se držel dres, i když teda během těch 12 let na zábradlí, já jsem moc jako vlastně nehostoval. Dělal jsem takový ty letní shakespearovský slavnosti třeba přes léto, ale to se nedá jako brát jako. Ale tak no, já jsem to tak hájil jako vlastně, že máme nějaký ensemble, že to je rodina. Já jsem taky tam odsaď neodcházel nějak jako rozmrzle. Já jsem prostě akorát odcházel z nějakých finančních důvodů. A vůbec ne jako by kvůli tomu, že bych se tam nějak rozmotřil. Taková jako rodina, no. A ensemble ještě vlastně jako by, nebo jako angažmá v nějakým daným kolektivu. Tě můžeš jako růst, jako jo, může se jako s tobou jako jaksi vědomně pracovat jako s hercem, který třeba přijde a stráví tam 8 let, tak na začátku přijde nějak a postupně se třeba vlastně dá pracovat i s těmhle věcmi, aby se ty lidi zlepšovali, ale to už je na daný koncepci toho divadla a co si tak vlastně o tom představuje, o tom divadle a je snad o těch lidech, který tam má zaměstnaný. To mě jenom zajímalo, jestli právě taky, když je, jak jsi říkal, že si hraješ na zábradlí, tak najednou tamhle se ti líbí představení třeba tady v Liberci, tak jestli si můžeš odskočit zahrát do Liberce když, a nemusíš jim to třeba říkat, nebo... No, to si myslím, že právě jako nemusíš jim to říkat, já myslím, že to vlastně takový věc, jakoby, jo, jsi tam zaměstnaný a oni by tě jako jasně, no. Právně pustit. A dřív nebo později by se to stejně dozvěděli, protože jako ty termíny na ty představení z těch různých par, co spolu hrajou jako a tak dále, se taky musí plánovat dopředu, že jo. A jako když ti takhle jako hostuje spousta lidí, no tak prostě ty vlastně obdivuju práci tajemníka nebo tajemnice v divadle, který dávají dohromady tyhle ty farplány jako na představení a který tak jakoby hrajou takovou tu hru na to, kolik herců poskládají. A no to dál, musí být na výbuch hlavě normálně. No. To si jenom jim představit. Je to obdivuhodný. No, no to je, to je ono. To je velký pavouk. No, no to... složit to tak, aby to vycházelo. Tak, jeden nevychází, tak celý jde v hajzlu. No. A teď si vem, no, ale já mám na to člověka, jo, já prostě jako vlastně... Jo, pozor, oni na to jsou ještě lidi, no tak... No ne, jako tak ten tajemník, který jako vlastně to dává dohromady jako by vlastně s různýma jinýma tajemníkama, aby jako by vlastně ten herec potom nezjistil, že jako hraje v tu chvíli na třech místech, aby to bylo všechno v pořádku a všichni hráli tam, kde mají, tak jako by vlastně to už samo o sobě je jako vysoká matematika pro mě, ale když jsi na volný noze a měl by si to všechno hlídat sám, jako tak by se mohlo taky jako lehce stát, že jo, uděláš chybu, někde něco slíbíš, nenapíšeš si a ono to pak stojí dost peněz jako takovýto zrušený představení a tak jako, no to takže, rozhodně, no. Takže já vlastně jako využívám jako z moje služby člověka, který mi tyhle ty termíny prostě hlídá, aby se tahle ta chyba nestala a myslím si, že no já prostě si myslím, že to je správně takhle, protože ono taky jako vlastně věnovat se nějaký tvůrčí práci a do toho jako vlastně furt zvedat nějaký telefony, protože ty lidi jako vlastně, s kterýma to potřebuješ domluvit, tak ty jako, že ne, nejsou hercema, jako no, tak to prostě dělají v době, kdy jsou jako v té kanceláři, že jo. Takže ty v tu dobu jako zkoušíš, no a nemůžeš jako vlastně furt, jako jo, to bych strávil vlastně jako většinu času na telefonu. Takže to se mi úplně jako nechce, nebo si myslím, že to tak není správně. Tak abych se mohl soustředit jako na to svoje. No. Právě. Já jsem si to teďka jenom zkusil v rychlosti představit, jak tam sedí s těma 13 jménama, teď tam 12 vychází, to 13 nevychází, tak jdeme dál. A to jo, ale to jsou ještě jako jenom lidi v tom divadle, jak si musíš představit takový vlastně, že takhle sedíš a koukáš ještě na ty plachty těch různých divadel, co kde kdo hraje. Jako no kde právě, to je ještě horší. To je krásný, to je krásná hra. To je asi tak takový to, jako vlastně, jak se podíváš na
na ten stůl, na těch asi 26 věcí, pak ti to jakoby Tam je tabulek najednou. za 5 vteřin to jako přijde ubrusem a ty máš vyjmenovat všechny ty jako věci, co jsou pod tím ubrusem, no, něco takového, tak si to nějak představuju. Ne, to já tak, jo, tak v tom případě už vím, co nechci dělat, protože Jasně. já bych tady něco zvoral. Já bych Rozumím, naplánoval přesně. 4 představení za jeden večer pro všechny. Přesně tak. Já bych teda nechal divadlo divadlem, protože to... OK. A přesuneme se vlastně k tomu, co jsme tady už trošku nakousili, asi k tomu fotbalu. Ano. Tak nejdřív bych jako začal, než se přesuneme o tom vlastně, ty jakož to fanoušek Liberce, tak s tebou si rád promluvím o Liberci, protože to je konečně kdo do fandí slušnému týmu. Ale jak to máš třeba ty osobně s fotbalem? Protože ty jezdíš vlastně s Realto Praha, což je Já jezdím s Realto Praha už 15 let. To je úplně výborná věc, mi přijde. Já je to vynikající věc a jako vlastně člověk si to uvědomí, no tak strávil jsem v té kabině jako 15 let. No, můžu vlastně jako tak nějak říct, že když v kabině není Trojan, už jsem slyšel o tady tom něco, to si Trojan, myslím někde Novotný, říkal. Sucha Řípa a ještě někdo, tak a Saša, tak jsem vlastně služebně nejstarší v kabině, takže to mi přijde jako fajn, ale na začátku jako hele, celou dobu to je pomoc, jako bylo to není žádný jako hrdopíští, je to prostě jako právě investovaný tvůj volný čas, třeba i v nabitém programu, přesto je to jednou sobotou do týdne nebo za 14 dnů, abys někam jel a vlastně mohl si začutat a vybrali se peníze a pomůžeš rodičům toho konkrétního děcka, pro který se to vybírá, protože prostě neměli tolik štěstí, jako jsme měli my a můžeš tím pomoct, to je to taková jako, je to vlastně fajn věc, příjemné s užitečným se tím spojuje a vlastně to, jaká je tam parta, kabina, tak to člověka taky hodně, nebo mě to taky hodně dalo, tato kabina vlastně v životě. Jo, tak já si myslím, že to na jako Realtu Prahy úplně vynikající, ale vy vlastně jezdíte po celé republice, takže to je přijet, nebo vlastně přijet z divadla další den, pak je zase přes celou republiku někam si zahrát. Jo, tak většinou takže se to plánuje tak, aby jako člověk mohl, jo, aby to představení třeba nemělo, nemusel spěchat nebo tak, no, mm-hmm. prostě. Aby měl volno, aby se to nemuselo takhle, no. Nebo já si teda jako většinou ty termíny do toho kalendáře dávám hned, jak přijdou, no. No, a pak se uvidí, jako jestli vlastně jako jedu, což jedu vlastně jako tak řekl bych z 95%, ale může nastat jako, že tam je prostě nějaká možnost práce, která prostě nejde jindy jako udělat, nebo se neodmítá a no a potom myslím, že to je v pohodě jako by vlastně no. Já jsem teda nikdy jako na zápase Real Topu nebyl, což mě mrzí, rád bych se na to někdy aspoň podíval. Ale zajímalo by mě třeba, jestli to opravdu berete, jakože to je opravdu jak nějaký takový showmatch nebo prostě pro srandu, nebo ale jestli to opravdu berete, ne. Jestli to opravdu Showmatch. Berete vážně do skluzu, normálně na féra. Ale showmatch ne, to by nám Míra Bosák dal, ale i, jako musím říct, že já to taky nemám moc rád. Tak nejsme žádná amfora. Prostě přijedeme, zahrajeme v rámci jako možností, samozřejmě nemělo by to být žádná jako žádný sánky jako dopředu vůbec. No právě, to mě zajímá, jestli tam jezdí takhle. Jsme lidi, kteří jakoby nějakým způsobem pracují jako jinak jako a tak a potřebujeme být zdraví. Ale jinak jako takového toho jako zdravého sportovního zápolení nikdy neuškodí. No, tam, tak to myslím, rozhodně ne. To, no. A o tom skluzu, no tak jako Míra Bosák jde do skluzu už první vteřině. Takže, takže to si myslím, že jako jo, a jako můžeš jít do skluzu, ale jako nesmíš ublížit, jako nesmí to být, víš, jako to mělo by to být v rámci zápalu, všichni jako s fotbal nějak jako máme rádi a víme, jako, jak se hraje a prostě, když je to fair play, no prostě a při fair play samozřejmě jako můžeš jako někoho nechtít prostě nakopnout, protože si chtěl trefit balón, ale není to jako, není tam nic jako, nemělo by tam být nic zákeřního, to vlastně víceméně to je celý jako by vlastně nějak v tom obsažený teď můj vztah jako k fotbalu, jako já mám prostě rád fair play, no. Já mám rád fair play jako od svýho týmu, stejně tak jako od cizího a stejně tak jako u cizího jako týmu fair play jako nesnesu, jako no, k tomu se dostaneme fair, ještě, neboj. Nesnesu a tak jako nesnesu i jako by vlastně jako od svýho týmu. No, k tomu se ještě dostaneme, neboj, to je.
to tady mám taky připravený něco. To je mi úplně jasný. Ne, mě jenom zajímá, jestli třeba jako ty zápasy vypadají, třeba jako když hraje Sparta se Slaví, že tam prostě do sebe jdete hlava nehlava, nebo jestli to je opravdu asi, nějakým to způsobem asi, bráno, že... To asi ne, protože bychom se asi každý život něčím jiným, ale máme to rádi, máme rádi fotbal prostě, no. Většinou padá jako hodně gólů, jako není to jo, svázaný nějak jako velkou taktikou, prostě se hraje, no. Jasně, nakopávaný míče dopředu. Uděláme dobrou věc, no, snažíme se prostě nějak si jako zahrát, no a zahrát se jako dobrý fotbal. A tvůj post je jaký? No, jak já se tak jako snažím držet vepředu, neboť rád skóruju, ale... Ale už jsem tak jako postupem času si vyzkoušel, i jaký to je uprostřed, a už jsem si vyzkoušel, i jaký to je na stoperu to odkopat, takže jako... Do branky furt ses nedostal? No do branky moc se mi nechce, člověče. To jsou mimozemšťany, to já nedám. To já jako mě se tam taky nechtělo, ale mě se v těch 11 letech nikdo neptal. Jo takhle, jasně, no. A baví? Jo, jako jo, není to špatné, tak moc nenabíháš tolik, že jo. No, jako... Není to úplně špatný, jo. Když překonáš ten první strach jít po tom balonu, tak už ani jako nepřemýšlíš, už tam skáčeš, ani nevíš jak. To nenabíháš, jako no, to... Teď jakoby vlastně, kde to bylo v té Ostravě, v těch minus 11, ne? No. To musí být prima. No to jo, no. Jako zimy byly ideální, no. To jako tam postát, takhle pěkně. Jo, to nejlepší bylo běhat od tyčky k tyčce, no. To, jak magor. Nebo ta fotečka s tím mlze, když tě tam 15 minut všichni nechají stát. Jo, to bylo taky výborný v tým mlze, no. Ty furt vyhlížíš ty spoluhráče nebo protihráče, kde jsou. My jsme asi nějaký dobrý, my tlačíme úplně. Ale bacha, na to musím být ve střehu, tyvo. A oni tě tam nechají, zapomenou lunáře, tyvo. A kdyby 5 minut, ale prostě 15 minut, to nic. To je strašný, chápeš? To je strašný, nikomu nechybíš tý kabině. 15 minut nikomu nechybíš, to je hrozný. To je vlastně, jak seš v tom týmu hrozně důležitý najednou. To je hrozný, no přesně, tyvo, jako. Vlastně, krásu. A když vlastně vynecháš Real to Praha, tak hrál jsi třeba jako v minulosti za nějaký klub, nebo... Ale já jsem... Jako začínal tak jako v žáčkách Slovanů. Jo, pozor. Nebyl čas, protože jsem měl prostě strašně moc takových těch zájmových kroužků. Měl jsem to rozprostřený, takže jsem pak nějak jakoby vlastně čutal jsem jako ve Vratislavicích jako a pak... Známe. Tam jezdím. Že chvilku jo, chvilku ne, jakoby vlastně. Pak zase jako přišel jako florbal, když nám bylo 14 jako na Gimplu, tak jako florbal jako za Draky Liberec a taky jako 2 roky. Pak zase jako přišel jako někdo z profesorů, Laoš Bím na tom, na Gimplu, na starým. A říká jako, hele, nás je málo v rozstání, tak pojď ty o to. Tak jsem jezdil jako jednou týdně na trénink do rozstání a pak s ním a to. Taky asi rok a něco jsem vydržel. No a pak jsem ještě chvilku hrál tady v Praze vlastně za Strašnice, za Bčko, jenom tak jako na, že si mě tam půjčili asi na rok, jako protože tam zrovna v tu chvíli hrál Honza Jiráň a David Novotný, Míra Bosák, kdo tam ještě byl, jo, Ivan Trojan, jako a no a tak jako by vlastně jsem s nima tak jako jezdil s Bčkem, jako tak to bylo takový fajn, protože tam bylo spousta, no a pak prostě jsem viděl, jak se tam jako občas takhle prostě v té prvenství lize, jak se tak jako otočí pár kolen, jako a tak, jako. Jen tak, jako by vlastně ze soboty dopoledne jako a tak a ty si říkáš, no ty kráso, tak jsem jako nějak o ty body přestal hrát a v tu dobu už vlastně ten Real nějak fungoval, takže vlastně tak jako takhle, no, takhle přestup do téhle kabiny a už o body ne, no, prostě no. Ještě nějaký takový ty Hanspolky a Strahovský ligy a takovýhle, jako to. To ještě vlastně proběhlo, ale tam to bylo obdobný, no, vlastně, s tím zápalem, no. Si myslím, že Slovan asi nevěděl, o koho přišel. Ne, já myslím, že, nebo aspoň doufám, že Slovanu, jako, že vlastně jako se Slovanem jsem věděl, jako v nějaké pozici, v té nejlepší, co můžu být. Jako. Jo, jako fanoušek věrnej. Jako fanoušek, no, prostě, jako jeden z fanoušků, no, asi takhle bych to řekl. Asi tak bych to tak nějak řekl. No, když vidím současný kádr Slovanu, možná by se jim tam hodil, ale... Hele, je mi 40, jako, a už jsem to nakouřil, tyjo, jako tak... Fakt jo. Půlku života, takže já jsem tak maximálně na posledních 13 minut, no. A to ještě do nějakého, jakoby, zápasu, kdy už bude všechno rozhodnuto.
Pak můžu machrovat. Pak si myslím, že bych Zdržování času jako dokázal ideální. zázraky. Ne, ne, to si nemyslím, ale jakoby, kdyby to nebylo pod žádným tláčkem, pěkně jako na 13 minut, jako... 4-0 už, ale klidně yes, budu. No, tak nějak, no, 4-0 ne úplně, ale tak, dostat si tam do jedné šancičky, strčit tam maxnu, být slavný a pak už na to vyskrapnu. Ukončit kariéru. No, takhle prostě, no. Pak oficiálně právě jako po zápase na tiskovce ukončit kariéru. Děkujeme, že jste přišel. Takhle by se mi to líbilo, he. Jan Trojan má jako jeden start za Bohemku v druhý lize, jo. A mě by vlastně bavilo jako Bohem 40 trumfnout ho, prostě fakt dát si prostě jeden výběh 10 minut, někde se tam namotat, trefit mě to do prdele, padne to tam, budu slavný, na tiskovce ukončím kariéru a to. No, nazdar. A vypálím mu rybníku. To by mělo v tých radost. Hovšta by mě postavil, počkej. Hovšta už jsem hrál v Reálu. Jo? Ten víc co umím. No. No tak aspoň ví, do čeho bude, no. A přesně reálu, tak. V Reálu ti přesně to střílí, nebo? Proto jsem asi ještě nevozval. Možná proto bereme ze Slavie radši. No, přesně tak, to Bčka. V Reálu ti to střílí, nebo spíš připravuje? Hele, jo, docela jo, a musím říct, že teda kdysi v té nějaké první jako sedmiletce, desetiletce, tak ještě když byl Venca Drobný naživu, to byl strašně fajn kluk, který se prostě zabil tím, že sánkoval jako někde v zimě a narazil do stromu, taková píčvena. Ale Venca Drobný byl můj jako takový dvorní nahrávač. Pak jsem dlouho čekal a pak přišel Honza Koller, takže je to v pohodě. Já jsem někde slyšel, že ty jako, že rád připravuješ Kubovi Štávkovi, takže tam to nějak funguje. To jemu, protože on se vždycky jako kouká potom jako a tak to mě docela baví, protože tak on je takový běhavej, takže jako by vlastně ty to tam tak jako do toho víš jako tak jako plácneš a to, že to nedoběh tak jako nebojoval si, to už je jako chyba, jeho chyba, ale jako ta příhra byla dobrá. Já mu nahrál, on nedoběh. Ale teda jako u toho Honzy jako to fakt jako to je docela dobrý, no. To v té noze furt má, ne? No jako bez pochyby, ale ještě, že tak jako by vlastně vždycky se tam někdy namotám, když tak jako víš to tam tak jako posílá, tak jako jsem to šťastný, že vlastně můžu nejlepšímu jako reprezentačnímu střelci říkat ze srandy, že to je můj nahrávač. Ale vlastně jako musím ještě tomu dodat, že abych tady nemachroval, že opravdu je neuvěřitelný. Já mám to vyzkoušení z toho Reálu, že když máš okolo sebe jako takovýhle hráče, tak a oni tě tam jako vezmou do toho, jo, že to jako tak neťukají okolo tebe, jo, a pak tě netrefí, ale vezmou tě jako by vlastně do toho, že jo, můžeš s nima, jo, a pomůžou ti, no oni jako vědějí, kde se mají hejbat, vlastně víceméně to můžou udělat jako hrát pěšky, jo, tak je to teda neuvěřitelný, jak to vypadá, že to umíš taky teda. To je fakt jako úlet, no. Víš, jako, jestli to... Už jenom sám o sobě musí být masakr si s nima zahrát s Kolerem. No je, je to teda neuvěřitelný, no. Já myslím, že v tomhle to mě taky jako potkalo dost velká klika, ale musím říct, že zase, no, jako já jsem ten fotbal jako chtěl hrát, jako hraju rád a tím pádem nějak jsem se okolo dostal vlastně k této jako partě, která, ze který vlastně vzniknul nějak jako Reál a mám odježdí, no poctivě, a tak jako to znamená, že pro mě je taková odměna za to, jakoby vlastně co tomu jako dávám, nebo co tomu jako, jakou energii tomu utrácím, tak je to taková sladká odměna vlastně, jako no, potom jako mít možnost si takhle to čupnout s takovýhlema hráčema. Nebo jednou se mi povedlo zahrát si s Pavlem Nevedem, no, což byl pro mě jakoby zážitek. Ty máš skoro kompletní sbírku, hele. Jo, skoro jo. Chybí jenom pár vyvolených. A nebo nevyvolený. Tak, no, ale tak to bych neříkal nahlas potom, ale. No jasně, a ty jsi říkal, že se může říkat všechno, když budu chtít. No tak samozřejmě, jako jo, ale vím, bych to neříkal úplně, hele, nejseš můj vyvolený, sorry. Ne, jasně. A jo, chápu, hele. Tak tohle bych jako tak nějak taky pobral, vlastně dostal ses někdy do situace, že jsi musel vybrat, jestli půjdeš na fotbal nebo jestli půjdeš hrát, protože u mě to třeba fungovalo, takže já jsem se jako každý víkend tady s tím potkal, protože já jsem si neměl rozhodnout, jestli fotbal nebo florbal. Jo, takhle, jasně, rozumím ti. No, člověče, byly momenty, kdy jsem se rozhodl pro to, jako se jít na ten fotbal podívat, a byly momenty, kdy jsem se rozhodl jako jet hrát, no. Asi jo, takže ještě takhle, jo.
Já jsem to myslel, jestli třeba jako jestli nebyl třeba do divadla, že, nebo jestli zápas, nebo jestli hrát. Jo, takhle vůbec, no, když je naplánovaný divadlo, tak to nejede vlak, že jo. To ještě jo, jasně, tomu rozumím, no. Já mám jako ještě pár představení, které mám fakt jako náročných, těžkých. Uh-huh. A tam já si prostě třeba 3 hodiny před tím vypínám telefon, jako, aby mě někdo vůbec jako nerušil, protože já bych pak ten fotbal z hlavy nedostal a prostě nemohl bych se soustředit na to, co můžu dělat, jako. Uh-huh. No, takže... Já jsem měl třeba jako extrémní problém si vybrat, jako co budu dělat nebo tak. Nakonec jsem udělal obojí a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Teď ti nerozumím. No, koleno v hajzlu a nehraju ani jo, jedno. Takhle, ale koleno mám taky, já to mám jako docela slušně spravený a čutá dobře, takže... Tak goly dáváš, nahráváš na ně taky, já bych si stěžoval, ale... Možná se to zlepšilo tím křížákem spraveným. Tak třeba nastane ještě nějaký zlom, tak zatím ještě čas, ne, to se nic udělat. Žádnej zlom už ne, tak pro legraci. Jo, jasně, tak. Třeba no. První, ale třeba jako ten stav v první lize podle mě klapne, hele. Až si to tohle postechne, tak čekej jako, telefonát. Jako řekl jsem si o něj dost důrazně v tomhle podcastu, takže... Jo? Tak hele, no. pošleme to pár lidí v Liberci, oni to dělají druhý v Tichově a... Zapni, no. Ale hlavně si zapni ten telefon, jo? Aby jasně, by se jasně. Ti dovolali, aby to nedopadlo na blbě. Rozumím. Tak vlastně... Ty jsi velký fanoušek fotbalu, takže se můžu na tady to zeptat. A sice český fotbal vlastně u nás, co se týče českých klubů, teďka nemluvím o reprezentaci, který se taky ještě dostaneme, ale fotbal v Česku, tak fanoušek Liberce, tak jak jsi zatím spokojený s vlastně tou podzimní, jarní teprve začala, ale s tou podzimní částí, kdy to s náma nevypadá úplně nejlíp, vlastně před sezónou. Já teď nevím přesně konkrétně, na co se ptáš, jestli jako nahoru, nebo na... No celkově, jako myslím nějak osmý, osmý já jsem vlastně tabulce. Jako, já jsem vlastně celkově nějakým způsobem jako, já jsem celkově teď momentálně za daný situace vlastně se Slovanem jako v pohodě. Byl jsem na tom jako v nepohodě před x lety, třeba jako okolo, taky jsem byl mladší teda řekněme, ale takovej nezvyklej, protože já jako na ten fotbal chodím 27 let, že? Takže nějak ten Slovan jako sleduju poměrně dost dlouho a když prostě přišly takový ty krásný časy těch různých jakoby titulů a pohárů a těch 3 kvalifikací do Ligy mistrů, tak to všechno si člověk prožil na hřišti, jakoby vlastně v euforii. Mm-hmm. Měl pocit, jakoby, že vlastně bude, jo, že to bude pokračovat a tak. A čím jsem starší, tak si uvědomuji, jestli jo, v té nějaký, řekněme, 63 letý, teď už možná 64 letý, to bude letos, ne, 63 letý, historie toho našeho klubu. Jestli vlastně člověk nezažil třeba těch jako vlastně 15 jako let, který byly jako úlet, jo, co mají potom říkat třeba jako fanoušci těch jako klubů, který mají historii 120, 130 letký Anglii, jo, že třeba takovouhle šňůru jako my se svým klubem nikdy nezažili. Jo, takže já se na to koukám, jako řekl bych, že mi to přijde v pohodě. Nemám pocit, že bychom byli ve špatných rukou, nemám pocit, že bychom měli realizační tým, který neví, do čeho šel, protože už je to tisíckrát opakované, tak jako by věděli, do čeho šli. S tím, co jako by vlastně tady každý půl rok teď jako by posledních 6 let nastává, s tím exodem vždycky, to tak prostě nějak je a mám pocit, že s tím jako se snaží jako poprat. A je to snad první realizá, kde neslyším, jako, že by si na to nějakým způsobem stěžovali, když to přesto, jako, že to vlastně věděli, že to tak jako nějak probíhá. To, že jako by vlastně já s tím jako můžu nesouhlasit, že by se mi líbilo, kdyby to mělo jako dlouhodobější koncepci a všechno tak. Ano, no, ale nějakým způsobem prostě ten klub prostě funguje takhle, jak funguje. A já jenom doufám, že vlastně do budoucna jako fungovat jako bude, že tady jako ještě potom jako panu Karlu někdo jako přijde, jako kdo bude chtít jako ten fotbal tady jako dělat nebo takhle ho jako vlastně do toho jako strkat peníze, protože čím jsem starší, tak si uvědomuji, že to asi není úplně jako jednoduchý, že jako by je jednoduchý jako vlastně říkat jako nebo jednodušší říkat, že jsme vydělali peníze a tak jako a že prostě, jo, mi by se to taky líbilo, no.
Nevím, no. Třeba bychom se dostali do vleku jako Viktorka Plzeň, která to jako nějakým způsobem takhle provozovala, že chtěla zůstat jako Imrvére na špici. A, no, a mám pocit, že nebo myslím si, že jako její jako sláva začíná pomalečku pohasínat. No. S náma se jako tak nějak jako by mělo počítat furt. No. Samozřejmě, že by se mi líbilo, aby tady zůstávali hráči, aby jsme tady zažili éru Steinerů, Janů, Papoušků jako a tak dále, ale prostě jakoby, já nevím, ten fotbal se asi trošičku posunul dál a myslím, že se to dělá tak, aby tady byly možnosti a byly možnosti jakoby třeba hrát nebo o ty poháry nebo se hlavně pokoušet aspoň každý rok. No. A docela myslím, že to nebylo úplně blbý v nich na podzim, takže já vlastně v tomhle tom jsem momentálně spokojený. Jo, tak ta pozice nevypadá špatně. Halo, halo. Jo, pohodě. Nevím, jestli to na chvilku nevypadlo, ale snad ne. Ne. Je jenom jako trošičku, jako když se nad tím tak zamýšlím, nebo když se vždycky na to tak podívám při tom přestupovém období, tak mě to přijde jako hrozně šílený, když jsem začal vnímat fotbal, tak tady se hrálo se Sevillou, tady se hrálo s Hajdukem a prostě jako trošku, když přijel Liberec, tak to bylo, hele, přijel tyjo, tým, který hraje o top 3, hraje poháry, hraje tady vyrovnaný zápas se Sevillou, já si ten zápas pamatuju, byl jsem na něm, to byl největší zážitek, to jako 1-0 vést ještě v 88. pak si nechal teda vyloučit golmana, dostat 90. sev a potom vyhraje Evropskou ligu, tak jako říkáš si, tak tyjo, to je bomba, tyjo, viděl jsem to na vlastní oči. A teďka třeba poslední ty 3-4 roky, to je prostě, to je furt dokola, to je přijde Slavie, tady máme ještě 4 hráče a to je zase to je samozřejmě blbý, no, to je samozřejmě blbý, protože když tady vlastně ten realizák, který jako odešel do té Slavie byl, tak vlastně jako mám pocit, že třeba teď už by to asi neudělal, protože zpětně se to dělat nedá, ale třeba jako měl ambice na to s tím něco udělat, tady prostě proto jako úplně nebylo pole orané a tak když prostě zavála možnost, tak se zvedli, sebrali know-how a odnesli si ho tam a to, že vlastně tady dohrávalo spousta lidí, kteří jako vlastně oni tady měli a nějak si je stáhli, protože si je třeba přitáhli sem. To je nějaký proces a že mají na to peníze, no tak to se jako mě může jakoby čtyřikrát nelíbit, ale bohužel jako vlastně... No mně přijde, že už Slavě nakupuje jenom v Liberci, jako mě, jako já neříkám, že to je nějak špatně, jako že ano, chápu, Slavě, prostě to láká, jinde, to láká a prostě. A kde jinde, když chtějí vyhrát, no, musíš nakoupit u nás, no. Já si říkám, víš co, Sparta, když vyhrávala, tak taky nakupovala u nás, no. No. Ale nebyl to snad takový extrém, ne? Nebo to si úplně nepamatuju. Ale jako ty přestupy přece byly tady jako ze Spartou, kdysi jako taky jako veliký, jako šlo asi 4 nebo 5 hráčů plus Griga šli do Sparty a 4 hráči plus Lovička přišli zpátky a vyhráli jsme titul, no, zdarma, no. Já tady to třeba jako vůbec nevím, nebo nepamatuju, když se stačíme na nějakého hráče Liberce, tak tam vždycky je nějaká historie ze Slavie, teda ze Sparty. Ale jako, když to vnímám teďka, tak mě to třeba jako strašně moc vadí, protože já si jenom pak dávám dohromady a říkám, hele, zůstal by tady ten a ten, teď jako ve Slavii nehrajou, tak kde jsme mohli být? Ale je toho moc a máš pravdu, je toho moc. A vlastně to co jsem říkal, co prostě ale... To bych se opakoval, no, o tom tady mluvím prostě jako 5 let nebo 6 let, co se to děje, takhle každý půl rok, jakoby tyhle ty exody. Říkám furt, že vlastně mě trošku chybí vlastně ty léta před tím, kdy se člověk měl možnost jako identifikovat, jo, s tím klubem přes nějaký hráče, to znamená, víš, říkám, jako byl tady ten Janů, byl tady Nezmič, byl tady Steiner, byl tady Papoušek, jako Čapek, jo, bylo tady strašná spousta lidí, kteří jako odešli a pak se třeba ještě jako vrátili, třeba v případě Steinyho, nebo ještě samozřejmě jiných. Ne, ale, no jasně, přesně tak a máš tam nějakou kontinuitu. Teď je to těžký jako přes někoho se chytit, když třeba hráč, přes kterýho máš možnost se chytit a víš, že kolem něj krouží jakoby ta slávka, ale oni ho třeba tady toho Berana nenechají ještě jako rok, jako třeba jako u nás. S tím, že si ho vezmou nebo roka půl, kdy vlastně jako tady by odvedl jako práci nějak jakoby víš, jakoby vlastně by třeba trošku víc vyrost, jako my bychom si na něj zvykli a pak jako do prdele, když
bude top, jako, tak a já ať si ho klidně vezmou, jako by vlastně jako po roce a půl, jako, jo, co nějak jsem měl možnost sledovat, pak mám pocit, že mu budeš i fandit, teď já nemám pocit, jako, že by třeba Cufovi někdo nefandil, teď to, ta jeho cesta je přece úplně úžasná, jako. Je, ale o to máš větší jako radost toho, že to začalo všechno, myslím si, většině já teda, tak, to začalo o to mám větší radost, že si ho tam Trpiš a Parta jako nevzali hned, a že ho nechali ještě rok tady, kdy do toho ještě nosil kapitánskou pásku, jako ten se no to právě, takhle čupal. No právě, to je ještě víc to boží. To znamená, že nějakým způsobem jako s ním jdeš, jako můžeš se s ním identifikovat a můžeš jakoby vlastně, jo, potom i jakoby vlastně v tom povídání jako mezi fanouškama, tak trošičku mít jako nějaký argument, no. No právě. Takhle no je to prostě, teďka mě takhle je to nejvíc, těžký. Jako, co mě nejvíc bolí, je prostě, jako, prostě Malinský, no. Prostě tady já jsem ho úplně jako žral, já jsem jako dělal všechno pro to, abych získal aspoň třeba jeho podepsaný dres, nevyšlo to, soutěž jsem nevyhrál teda. A na stadionu už jsem roku nebyl, takže tam prostě, ale dělal jsem všechno pro to, strašně rád jsem na něj díval, protože co on si dovolil, prostě to já nevím, jako který hráč si prostě dovolil jít na Bylo jednoho. To super tady, bylo to super tady. A to, co měl, podle mě, on byl nelegální, to, co měl, on měl podle mě v prdeli trysky, to není možný, on byl, tyjo, to byl masakr, já jsem byl na tom zápase s Boleslaví o Evropskou ligu, on běžel přede mnou a jsem ho ani nestihl. Já jsem ani nestihl, ani jsem se nestihl otočit pořádně hlavu, tak ho koupila Slavie a teďka ho pošlo do Boleslavy, po půl roce, kdy zase nehrál. No, já nevím, jestli to nebylo součástí nějakého kšeftu, no prostě no. Mně to víš, přijde, a takových těch hráčů, kteří jako takhle dopadli, je spoustu, jako Karafia, zase po půl roce zpátky. Rozumím, ale to se, jako by víš, to jsou věci, s kterýma, jo. Nic neuděláš, já vím. No, já už bych, jako by vlastně, mě trápí, jako by vlastně tak dlouho už, že jak vlastně jako, jak macešsky, jo, třeba, já nevím, třeba v rámci třeba jako i Půdy, jo, který vlastně jako se tamhle vrací z druhý anglický, jako a tak jako vlastně nějakým způsobem se mu ozvat, jako že třeba dobrý, no, tak na tebe nemáme, ale ozvat se jakoby, víš, jako mistrovi, jo, tady toho klubu, jo, z roku 2627 mi přijde jako takový uctivý, mám pocit, že se z toho vytrácí jako kinderstube toho. No doufám, že se ozve Gebremu po sezóně. No to taky doufám, no. To je a to je podobný příklad jako s tím. Já se mu ozývám furt, jako. Jo, tak to snad, to, hele. Já ale lákám, jako. Když to klapne, tak tě Slovan třeba najme jako skauta, hele. Kuldou, ne, to ne vůbec, já bych se z té jako roviny, já fakt jako rád zůstanu jako fanouškem, jako o to věrnějším a o to aktivnějším třeba, no, jako by vlastně. Jo, tak. Jo, to já si budu hájit svoje pravičky takhle dál, jestli jako úplně tato pozice jako skautování a tak spíš ano, no, souhlasím s tebou, jako člověku krvácí srdce, když se ti to stane poprvé, se ti stane po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý a pak jako, a já mám pocit, jako, že jako, no, máš prostě nějakých pár litrů krve v tom těle a prostě jednou vyteče, no, jako, jo, v tom tématu, já to nechci jako že mě to nezajímá, jako, bodne mě to vždycky, ale jako už nekrvácím jako na poprvý, prostě ne. No jako, já hrozně, hele, já to zažívám, jo, já to, hrozně, jako. Pro mě jako já nevidím, no, mě to prostě, to samozřejmě mrzí, že prostě tady jakoby vlastně to není, ne, jako nefunguje prostě trošičku tak, aby jsme si na ty hráče mohli zvyknout, nebo když už si na ně zvykneme, no tak potom jako vlastně se má dělat všechno pro to, aby vlastně třeba jakoby vlastně ten Malina mohl přijít jako k nám na hostovačku, ale já nevím, jak to tam bylo, jestli tam to bylo součástí nějakého kšeftu tam přece s tím brankářem, ne, se Stejskalem, ne, nebo... No jasně, a tak to jenom příklad, co mě napadlo, protože tady to no, já vím, ale jako fakt strašně rád. V tu chvíli evidentně už jako malý pán, no, nebo jako by vlastně asi by musela zapracovat jako vlastně jako v... Asi by ten Slovan musel zapracovat jako nějak silnější, jako by vlastně, nebo zatlačit, jako že ho chtějí prostě zpátky, jako tady má varák, ne? Tak, nedovedu si představit, až Malina přijede z Boleslaví, to nechci vidět. To neuvidíš. No to... Když to uvidíš, tak to uslyší jenom sousedí, takže v pohodě. Teď bohužel nemáme no, takovou tak šanci. No. No takový nevybouření. Asi neuvidím, no. No. Možná bych šel na střechu stadionu, ale tak možná takový čas. Jasně. Ech, jo, tak to bylo hezký, no, to je pravda, to vlastně neuvidím.
No a když vynecháme Slovan, tak vlastně když se podíváme na tu ligu, tak nějak celkově, tak jak se ti líbí ten český fotbal? Máš pocit, že to jde dopředu, nebo je to furt tak nějak stejný? Hele, já jsem vlastně rád, že jakoby to jako pozitivní, jako snad jediný na této tý, jako vlastně nějaký krizový jako období, co vidím, je, že najednou nebyl vůbec žádný problém, aby tam bylo těch jako by vlastně 18 týmů z té nástavby. To beru jako, že vlastně ten krok jako k těm 18 týmům od nástavby je jako krok jako k lepšímu. Pro mě jako vlastně úplně nejideálnější jako model, si myslím, a taky to říkám už docela dlouho, by byl, aby třeba druhá liga měla více účastníků, takhle třeba i 24, jo, ale aby první liga byla prostě o 10 týmech. Aha. O 10 týmech. A já řeknu proč. Protože vlastně stejně dospěješ jako by vlastně k těm, já nevím, přece až 630 kolům. Jako je to třeba u té nástavby. Ale máš, odpadne ti vlastně nějakých, jestli to dobře počítám, tak kdyby to bylo 30 týmů na 30 teda hráčů na tým, tak ti odpadne 6x3, to máš 180 nějakých hráčů, ne? Který ti odpadne, rozměňuje se ti do těch druhé ligy a stejně tak z té druhé ligy, jako vlastně třeba ty topky půjdu do těch, jo, ono se ti to tak jakoby trošku všechno zúží, trošku se zvýší konkurence, myslím si, že i nároďák by z toho vlastně docela slušně čerpal, myslím si, že vlastně těch nabídek potom jako vlastně z těch jakoby různých lig na naše hráče by bude taky větší, prostě si myslím, že jakoby vlastně jako je to příliš velký rybník na jako, jako strašně málo papru, no. Tak já bych to jako viděl, no. Jako, že mi přijde, že jako ta konkurence by byla větší, no. Já jako by vlastně mám pocit, že by se mi to líbilo víc, ten model, no. No. Teď se mi samozřejmě líbí, že se nehraje nástavba, že se hraje těch 18 týmů, co tam je, ale upřímně řečeno, když to vidíš, no. Teď vidíš sám, jako by, tě nemusím ani říkat, kolik těch týmů jako vlastně jako je konkurenceschopných týhle a kolik ne. Kdy to vidí vlastně, asi každý, no. No, kdy vlastně to je třeba o, jako by vlastně o fotbale a kdy ne. A teď si vem, že ty mužstva, který jako vlastně jako se snaží jako ten fotbal jako nějakým způsobem hrát, jo. Tak jo, nebo vlastně jo, stačit jako by vlastně jako v té konkurenci. No, jo, je to potom jako by vlastně utrácíš jako utrácíš spousta síly, jo, na zápasy, který na který se nikdo ani nepodívá, jakoby vlastně, víš, jako, nebo tě nějak, jako, nezajímají ani divácky vlastně, jako, že vlastně jako ruku v ruce s tím, že to je i nějaký jako produkt, tak si myslím, že jako vlastně jako vidět Spartu ze Sláví, nebo prostě jako Slovan s Jabloncem, nebo prostě Spartu z Plzní, Slávy s Ostravou, Spartu s Ostravou, já nevím, víš, mám pocit, že jako vidět jakoby vlastně tyhle ty jako duely, by bylo jakoby něčím atraktivnější. No a ta druhá liga by mohla být něco jako vlastně je druhá liga jako v Anglii, kde těch týmů je strašně moc a tam prostě vlastně jako si myslím, že by se to, jo, najednou by se tam víc kluků by si zajálo, tu jakoby vlastně víš, jako tam by vlastně taky to myslím tomu prospělo, jo, že by tam no. Jako spousta mladých by se tam třeba otrkalo, jakoby spousta starých by tam šlo předávat zkušenosti. Ta atraktivita té druhé ligy by mohla být vlastně zajímavá, kdyby měla takovýhle svůj ten. A tady to by byl prostě takový úplně ten top produkt, který prostě by, no, který by byl prostě o míň týmech. No. Spíš z důvodu z toho, že když člověk vidí, jako jak, kolik jako vlastně vesnických jako vlastně, víš, klubů končí a že prostě ta těch hráčů takhle z těch menších míst, kteří by se dali rekrutovat takový vlastně do, víš, do těch různých třeba akademií. Myslím si, že to jako celkově vlastně jako to jako tak vymírá, ne? Nebo jako upadá, nebo jako zmenšuje se ta základna, ne? Těch aktivních fotbalistů, nebo jako vnímáš to taky, nebo ne? Jako celkem jo, zní to jako docela dost zajímavé. Já jsem se zamyslel hlavně nad tím, jak jsi říkal, zúžit tu vlastně tu první ligu, nebo tu nejvyšší ligu. Já, někdo řekne první ligu, nebo já řeknu první ligu a všichni si vybaví Hradec, Varnsdorf a tohleto. Tak mám to nastavení tak, že první liga je prostě pro ně ta největší, nevím proč. Jasně, ano. Tak jenom jako jsem si zkusil představit, protože oni letos rozšířili a ty říkáš zase, že by bylo nejlepší zúžit. Ale oni rozšířili z toho důvodu,
že tam byly nějaké nepatřičnosti a že by to bylo jako nefér. To znamená, že to bylo s tou Opavou, to znamená, že tam poslali jako týmu ne 16, ale 18. Jo, že vlastně tam byla nedokončená ta nadstavba a nepokračovalo se v modelu té nadstavby, jasně, no, ona se vlastně loni dokončila, ale ta mistrovská. Která pro mě od začátku je naprosto jako naprostým vlastně jako nesmyslem. Už jenom dík třeba jako té prostřední skupině, která hraje o jako playoff o Evropu. Jo. My prostě vlastně jsme jako jediná snad soutěž v Evropě, kdy chceš být jako spíš sedmý než šestý. Jo, co to má se sportem co společného? No to rozhodně no, ale třeba i ta no. Premier League má vlastně spoustu těch účastníků, třeba myslím si, že teďka asi nejlepší příklad, protože jsou nás včera jsem jasně, League. Jasně, ale oni to uživějí, rozumíš, oni mají trh na to, jako to uživit. To je pravda, protože do Anglie chce každý, všichni chtějí to vidět celý svět. A mají taky jakoby mnohem větší základnu hráčů na toto jako vlastně jako těma hráčima doplňovat a tak dále. Tady si myslím, že jakoby je strašně důležitý, jako aby se to sejto zúžilo už jenom kvůli tomu, že to bude jako více, bude to vytvářet větší konkurenční prostředí mezi těma jako fotbalistama a taky i možnost jakoby vlastně jako jo, dostat se prostě do té nejvyšší. No. Jo, jako zní to jako dobře, není to úplně jako... Nevím, mám pocit, že není to úplně zcestný, hele, bych řekl. Tenhle model mi nepřijde špatný úplně, no, prostě, no. Nebo tak jako přijde mi, že i vlastně tím jako ta atraktivita zápasů vlastně jako ty jako to i že budou ty zápasy těžší pro ty hráče, protože budou jakoby jo, nebo počinou si tamhle prostě jako proti Příbrami jako třeba nebo to jo nebo proti to Opavě. To mi na to přijde jako asi to největší plus, jako že prostě každý týden budeš mít nějaký jako velký zápas. No, bude to našlapaný, no, a pak můžeš udělat prostě vlastně k tomu doprovodný nějaký, já nevím, no prostě teď ta Anglie je kolébka fotbalu a dá se u ní tak krásně inspirovat, jakoby co všechno se dá udělat pro to, aby to bylo zábavné. Jako zní to za mě jako dost jako zajímavý nápad. Nikdy mě to takhle nenapadlo, jakože zúžit na 10 týmů, nebo já no protože, ten příklad 10. Historicky jsme tady na to byli zvyklí, jako vlastně jako víš, jako a dávalo to svůj smysl. Chodilo poměrně dost lidí jako na fotbal. Těch lidí, jako by vlastně, co chodí na fotbal, taky už jako není jako tolik. Opadlo to trošičku, než to bylo třeba v těch 90. letech. To jako. Je pravda, no tak ono je taky více možností, na co se dívat. Jako myslím, za první si myslím a za druhý tím, jak přinášíš ten fotbal vlastně jako televizí a možností jako na všech stadionech, jako ze všech stadionů to sledovat, tak ten fotbal třeba má více diváků, ale větší jako víc jich je jako u televizních obrazovek, jo, nebo u nějakých streamů, než že by šli jako by se podívat na stadion. Nebavme se tady o době, kdy to jako vůbec nejde, jo. Já se bavím o době jako by vlastně řekněme normální, kdy se jako na stadion ještě jako mohlo. Víš? Jasně, no. A v tu chvíli jako by si myslím, že by to tomu jako vlastně taky trošičku pomohlo. Jako jde o produkt, no, jde prostě jako by vlastně jako udělat toho diamant, no, a diamant se těžko dělá jako by vlastně z toho, když vlastně se neumíme vyrovnat ani jako vlastně s nějakou jako minulostí a už se nám tady žene jako by další jako by vlastně jako skandálek, že jako jo. A je to furt jo, se nám tady nějaký, jo, tady máme vlastně to samé, co bylo jako tamhle 2-4 jako, nebo tak, jako taky tady vlastně znova a uteklo jenom 16 let a je to vlastně to samé jako. Tak to ale myslím, takhle, že řeknu ti to ubližuje. Trošku odlehčeně, hele, vedení fačru se mění, teďka má šanci to prosadit. No já se bojím, že moc ne, protože málo kdo ví, že tyhle ty jako volby, které jsou, tak vlastně volby na jako výkonného předsedu představenstva FAČR už jako půl roku dopředu před volbama jako moc toho nezměníš, tam už jsou ty volitelé jako jasný, jako jediné, co se dá změnit vlastně jako změnit jako vlastně předsedu třeba za 4,5 roku. Aha. A to z toho důvodu, že jako by vlastně jako tam se to prostě volí během těch 4 let jako od těch nejspodnějších jako až potom na tu valnou hromadu, kde je prostě za Moravu a za Čechy a tam už jsou jako volitelé za ty jako různý jako okresy a tak dále. Jo. To znamená, že chceš-li něco změnit, musí se fakt začít jako vlastně od spodu jako tím, že prostě jako to jsou úplně normální volby, jako každý jiný. Jo.
A půl roku dopředu už, jako, když jsou jako volitelé jasný, tak samozřejmě může to jakoby vlastně jako udělat nějaký jazyček vach, ale rozhodně se jako na další jakoby vlastně to období zas až tolik jako nezmění, protože teď už jako z těch, jako, už ty lidi nevyměníš. A ty budou jakoby víceméně fungovat stejně, jako fungovaly doteď, akorát nějakým způsobem jako se můžou. Jo, taky neházíme všechny do jednoho pytle, jako já myslím, že jako většina jako slušných lidí, jako, no, jo. Stejně jako si to myslím jako tak po různu, jako, no, jako myslím, že jako zas to není jako by tak, jako, že by všichni jako byli úplní jako gauneři. To si Jo, nemyslím. to zas ne. Já když jsme se tady bavili vlastně, nebo ty jsi zmínil to fair play, tak já jsem ti říkal, že se k tomu ještě dostaneme, protože já mám, jako nevím, už jsem se o tom bavil se spousty lidma, ale ty, jako už i já, co jsem sám viděl, což moc se stříl styky, tak na YouTube není, ale ten tam zrovna byl, že ty se umíš opřít do vlastních řad, takže umíš být objektivní, umíš se na to podívat z obou pohledů. Já bych se zastavil u toho posledního zápasu vlastně, co hrál Liberec venku, a sice na Spartě. No. A já bych se dostal k té penaltě, protože dosti, nebo k té liberecký, protože dost jako hodně lidí vlastně píše o tom, že měl Liberec tu penaltu zakopnout a prostě říct, hele, tohle prostě ne, tohle nechcem. Nebo že liberecká lavička to neměla slavit jako jak vítězství mistrovství světa. Tak třeba tady k tomu, jak ty se stavíš, nebo určitě jsi to taky zaregistroval podle mě. To jako asi nešlo minout. Zaregistroval, no, Třeba na tady zaregistroval. to mě dost zajímá tvůj názor. No, chlapče, ty logo, chápu. Já jsem na to měl jako vlastně docela jako dlouhý jako telefonát třeba s Davidem Novotným, protože to je můj kamarád a no, tak já jsem se k tomu tak nějak jako vyjádřil na Twitteru v rámci toho, že vlastně já, pro mě to je takový jako vlastně dlouhodobý úsek, který mě prostě jako vlastně jako základním jasným viníkem já vidím prostě jako sudího ve všech těch jako vlastně jako inkriminovaných zápasech za poslední dobu se Spartou, co byl. Myslím si, že vždycky jako vlastně nějakým způsobem se mu povedlo jako i postavit se do hlavní role toho zápasu a celý ho vlastně skurvit a vlastně poštvat vlastně akorát lidi jako proti sobě, jo, To je bohužel pravda. Myslím si, že třeba poslední a 4-5 zápasů jako fakt průser. protože si nemyslím, že by, kdyby nebyl sudí v těch 5 zápasech jako vždycky jako hlavním aktérem, který to skurvil totálně, tak si nemyslím, že by ten jako zápas ztratil na atraktivitě. A jenom by to prostě nebudilo takovýhle vášně. Takže prostě jako tato penalta, to už je takový vlastně jako závěrečný. Pro mě vlastně jako se už ani jako nechtít komentovat jako nějaký jako appendix jako za všema těma vlastně jako mačema jako posledníma jako co vlastně se Spartou jako byli, ať už je to tamhle od vlastně 1-1, kdy my jsme hráli, odehrávali o 9, oni o 10, přes Malinu a jeho vlastně narozeninový den, tam jako s tím šlápnutím na tu nohu jako Hanouska, nebo teď momentálně jako ta první penalta, kterou dočkal nedal a kdyby ji dal, tak se jako raduje taky jako blázen, jako i prostě jako víš, tak víš, jako má to všechno takový nějaký vývoj a mám pocit, jakoby, že vlastně akorát zbytečně jako na sebe prskáme, když prostě jako vlastně viníka máme hledat někde jinde, jako já prostě nechápu, proč vůbec jako takováhle penalta na jedné i na druhé straně je možná jako odpískat, jako. Já to prostě nepochopím. Tohle je něco, co jsem říkal, já nechápal ani jednu, Já jako... prostě nerozumím ani jedné pecce. Já... Nerozumím, já prostě nerozumím, nerozumím. Ale ano, potom samozřejmě bráno chirurgickým skalpelem do úplného detailu, jo, tak vlastně tady byla odpískaná, ale vlastně tam potom, já myslím, že to na tom varu bylo vidět, ne? Že snad jako by vlastně jako ten hráč je v tom nevině, jako že to jako nemohlo být pískaný proti nám to penalta. Ale Já, vlastně jako takhle, já když po ten gól každý... se nedá jako, jo, takhle, přestože si myslím, že jako Dočky ho dát chtěl, ne?
No, tak určitě, jako, jo, a normálně by se radoval. Na druhé straně to skurví takovým způsobem, že už s tím nemůže bohužel nic udělat, než odpískat penaltu, a pak nechápu, proč bychom nemohli jako skórovat. Víš, jako, protože jako, je to nesportovní, když si jakoby vlastně přečteš jako tunu jakoby vlastně nějakých jako věcí okolo toho, řekněme, toho červnového zápasu nebo jako toho finále poháru, a nebo máme jít ještě potom jakoby vlastně někam jako do historie. Proto říkám, jako v širším kontextu je to hrozně těžký vlastně jako nějakým způsobem pak rozebírat úplně nějaký jako detailní kostičku z celého tohohle jako mozaiky, z tohohle pucle, tyho, jako od tamhle cinklýho jara jako šedých 90. když jsme se s tím jako nedokázali nějak jako vypořádat, jsou vlastně tam všechny ty lidi, kteří jako by vlastně v tom byli od těch 90. let, jako vlastně přes nějaký jeden skandál, přes druhý skandál k třetímu skandálu. A my tady teď jako by vlastně budeme na sebe prskat kvůli tomu, že jako by někdo jako by vlastně měl říct někomu, aby zakopnul penaltu, aby to bylo nespravedlivý, když už to má jako by vlastně ten ocas jako tak strašně dlouhej. Víš, jako tohle mě štve vlastně jako nějakým způsobem, takže vlastně jako pro mě potom je to prostě, já si myslím, že jako těm, no, je to těžký, protože něco jako změnit jako a mít jako takovou ideu, protože já jsem idealista, já jsem naivar dokonce v tomhle tom totální jako, a doufám, že zůstanu, protože kvůli tomu ten fotbal mám rád, ale jako, že bych rád, aby to bylo jako fair play všechno, aby jako jsme si tady mohli být jako hrdí na to, jaký jsou to sportovci, reprezentují náš dres a všechno dohromady, i vlastně ti, co jsou v zákulisí, no tak právě jakoby vlastně to B je, že jakoby vlastně v tom zákulisí musí být lidi, kteří jako budou umět sehnat prostě peníze bez těchto z těch jako vedlejších jako účinků, no, a to já právě nevím, jako jestli je vlastně v dnešní době vůbec možné. Já teda jako zase budu se zase jenom opakovat, jako nedá se nic jiného, nedá se nic jiného než to souhlasit, protože prostě tady to přijde mi, že to je opravdu furt, mně to přijde, že to je furt dokola, to je prostě vidíš Liberec Sparta, víš hnedka, co se bude dít, zhruba asi tak jako očekáváš, že to nebude zase úplně o fotbale, že tam zase bude jako nějaký průser. Já teda, kdybych se vrátil k tomu prosincovému zápasu, tak já, když se ten rozhodčí šel při té penaltě Sparty podívat na VAR, tak říkám, to nemůže písknout. No jasně. To nemůže prostě písknout. No, já jsem na to koukal v televizi, takže já jsem měl možnost se podívat poprvé, ale když se vrátím právě k tomu zápasu toho narozeného dne Maliny, tak tam jsem byl na stadionu přímo. A třeba z toho pohledu, o kterém já jsem byl, tak jsem řekl, to je jasná, ale já jsem seděl u naší brány, takže já jsem to viděl přes celé hřiště. A jenom jsem viděl, a protože jsem měl vedle sebe dva Spartiany, tak prostě jsem se neudržel a prostě... Ale tam jsem měl úplně jako stejný pocit, jako jsem měl teď. Jako to prostě jako, když se podívat, že to jako nemůže být, no. Ale říkám, to je prostě nějaký jako můj názor, já jako myslím, že jsem potom jako vlastně jako v rámci toho, co se stalo pak jako mezi Slovanem a Plzní, jako tak jsem jako vlastně jako zase si vynutil vstup do vegetace, abych jakoby vlastně jako, jo, ukázal, že když jako dokážu halekat jako proti svým, tak tohle to jako ušekáv a jsem nasranej a budu prostě za svý jako se být, vole, jako do roztrhání těla, no, prostě, protože to tak nějak jako cítím, no, protože mě to vlastně jako potom uráží, protože jako vlastně z mě dělají blbce, jako, jo, nějakým způsobem a to jako to mě štve, nebo jako já jako nesu. Z toho Plzní, tam máš na mese teďka Hubník, žlutá, nic, měla být červená. No, přesně, za minutu, tohle, za minutu jde ven náš, to, takže. To bylo, no, to mě prostě úplně zabilo málo. No, já jsem taky ne. Já teda zápasy se Spartou nezvládám, já už se potom jako, už poslední dva zápasy, to od finále poháru už já už musím jako začít někam psát, takže ty to odskákal celkem Instagram, kde jako skoro každá minuta něco, takže když jsem napsal, že penalta pro Spartu vymyšlená, dostal jsem asi 30 unfollowů, že tady to teda ne. A spousta lidí nedokázalo pochopit, že ani penaltu Liberce já nesouhlasím a nedokázali to pochopit, říkám, když jsi fanoušek Liberce. Já taky jako vlastně vnímám tuhle tu jako, já bych to vnímal jako fotbal jako společenskou událost, jako událost prostě, která nás nějak prostupuje jako vlastně a tyhle ty všechny věci ještě si myslím, že mají jako vlastně trvanlivost pro mě jako 90 minut plus nějakých ještě 15 minut jako jakýhosi hájemství jako po zápase. Kdy člověk si myslím, že se může utrhnout a říct cokoliv a pak si myslím, že vlastně jako
by se měl stát zpátky člověkem jako a umět jako vlastně jako nad tím jako přemýšlet, tak jako jo, taky jako momentálně s tím bohužel jako nic nezměním a jako dohadováním se na sociálních sítích tím taky nic jako by vlastně nezměním, prostě něco si o tom myslím a pak jako by vlastně nějak jako mám na to nějaký svůj názor a snažím se to hledat jako v širším kontextu, no prostě, no, tak zápasy prostě ze Spartou budou vždycky věclí, to rozhodně. To jako si, to si budeš muset asi jako vypnout, nebo se na ně nekoukat, a nebo se připrav, že hold, jako, hold tě klepne brzo, no. Já to se sebou taky už jinak nevidím. No, hele. Čím víc to Spartou budeme hrát, tím to bude horší. Arsenalu se teď sice jako pár zápasů daří, ale na podzim má jako víc obětí než covid, ty vole. A ještě se mi hele líbila taková jedna fotečka, já myslím, že snad posluchači budou vědět, o co jde. A to je ta fotečka toho, myslím, Johna Terryho, ne? Který za Chelsea dával gól proti West Hamu nebo proti komu. A mezi těma fanouškama je ten jeho táta, který na něj ukazuje fakáče, že jo, jako, prostě. Což si myslím, že jako vlastně, to je ta definice toho, že jako by vlastně jako ty dva se asi jako potkají, když jsou to otec a syn, jako potkají se asi, já nevím, po zápase, až ten kluk vyleze jako z té šatny a jako půjdu domů, nebo já nevím, jako víš, jako půjdu za mámou, dají si tam kafe a rozhodně si nemyslím, že by jako na táta na něj vytáhl jako nůž, ale při tom zápase do prdele je to kokot, který nám dal gól a nazdar, no. Co ti mám povídat? A v tom je nějaká jako čistota slohu mi přijde, jako by, že vlastně jako jsou jako věci, které se můžou stát jako v té aréně, víš, jako v tom, při tom zápase jako můžou tam být věci, protože to prostě nějakým způsobem k tomu patří, ale jako myslím si, že potom jsou jako by nějaký mantinely, kdy už si myslím, že bys prostě měl spíš vnímat, jako že je to tvůj syn a ne ten čurák. Samozřejmě, že asi si museli z toho dělat jako, nebo nějak to přežít jako do dalšího to jako víš, zápasu, ale mě se vlastně jako... Arsenal má víc lidí než COVID na podzim, to jsem jo, fakt nečekal, jako... Poreček, no. Jo, tak no. Text to dobře, no. Jako myslím si, že fanoušci Arsenal zažili úžasný podzim. Ty seš fanoušek Arsenalu, nebo? No. Aha, tak... jo. Nebo takhle, jak víš co, jako můj vývoj jako by vlastně jako k nebo přilnutí jako by vlastně jako k nějakému nebo sympatiím jako k nějakému jako týmu na ostrovech je takovej, že úplně z prvopočátku tam někde úplně na začátku měl moje sympatie Leeds United. Ale... On pak hrozně jako by vlastně se propadnul. A já jsem prostě nahoře si tak jako získal oblibu v Arsenálu a u něj teda jako držím i posledních 10 let, jo. Takže... Prosím tě, jak se cítil po podzimu, prosím tě? No, jako říkám, že mám moje sympatie a vlastně jako nějakým způsobem, jako když to mám říct, tak bych měl jako vyjmenovat jako opravdu jako jeden klub jako u nás, tak je to Slovan Liberec, jeden klub jako ve světě, tak je to Juventus Turín jako a přesto jede vlak. Jo, takhle. Tak. No. A Juventus dlouhodobě nebo kvůli Ronaldovi? Dlouhodobě, ale my jsme na Gimplu tam jako hrávali takový gimplácký bitvy v roce 95-96, tam okolo toho, kdy jako Juventus vyhrál poslední ušatej pohár. A rok poté vlastně porazila Borussia Dortmund ve finále, ten Juve. Tak my jsme byli tak na tom Gimplu v ročníku rozdělený tak 3-3, co jsme to čutali a pak jsme tam byli takový ty, co s náma chodili na tělák, že? Takže jsme hráli jako 5-5 a vždycky jako ve drezech, no, oni prostě v borusáckých, my jako v Bianconeri a takhle jsme si to tak jako užívali, takže ta láska jako vlastně to je dlouhodobější, no. To v podstatě jako není to úplně tak daný tím, že jako přestoupil Cristiano Ronaldo a já jsem se stal fanouškem Juventusu. To no, vůbec... to tak většina totiž má, že jedno se no, já na ten ušatej pohár čekám už fakt jako poměrně dlouho, jako no. Jo, to fanoušci Arsenalu taky, neboj.
Jo, jasně, no, Ale tady si nevybereš, ale v Liberci budeš čekat dlouho na ligu, v Arsenalu zase na to je, všechno a v ale Juventusu to má své kouzlo, no, má rozhodně prostě, jako. O má to své cennější je pak kouzlo. třeba výhra nad Spartou nebo nad Slaví nebo v Anglii třeba nad City, což jako Přesně nedorovnáš. tak, přesně tak, nebo vůbec, jako, Ale s tím si ty opatrně, jo, ale. že se tak jako utrhneš, jako by vlastně jako ten rok a prostě podaří se ti něco. Teď jako by vlastně jako i už jako naposledy tenhle ten jako slovanácký postup do skupiny, ač jsme měli kliku třeba s tou Stěhavou jako a s tím, jak jako oslabený třeba měli kádr, ale jako na co se tě jako to historie bude ptát, víte, jako prostě nějak jsme se tam prostě protloukli a mě to Já prostě jsem málem nezvládl zahřálo. zápas Apoelem, to jsem málem nezvládl. Jo, Já ty jsem na vole, penaltu jako. teda odešel, jo, já jsem ji neviděl, takže já jsem si ji pustil ze záda a jsem odešel. To je krásný, tak ty to taková máš, to je moc pěkný, jo. To je Tak my to. jsme, hele, takhle, já to mám už dlouhodobě, já penalty nezvládám celkově. A když jsem s tátou koukali na mistrovství z 2014 a šel Messi kopat, tak jsme odešli všichni. A poslouchali jsme komentátora, takže tak. Což mimochodem, Jo, jako už jo. fotbal bez bosáka, jak fotbal v Hele, Nutě. co ty otázky? Hele, mám to tady pro tebe připravený. Tady nějaký hodince a půl, veď skoro, tak. No, já jsem ti říkal, že to většinou už hodinku až to záleží, jak se rozmluvíš a nečekal jsem, že tady budeš promášet slohovky, jo. No, já jsem tě ale varoval na začátku, že o mě No, říkají, teď, že. hele, proto jsem se tě ptal, jak jsi na tom časově. To jak jste se Takže. měli, no, to, jak jste se měli, no, tak jestli máš 3 hodinky, tak Láďa ti to řekne, no. No. A to je v pohodě, ale. Já No, mám já času, že nevím, takhle. co s ním. A ty, ale ty na tom seš časově taky dobře, nemáš, hele, nějaký Momentálně, omluvy na jo. divadlo. Tady nehrajem. Momentálně, no. To ti tady nikdo nežere. Jasný, momentálně, jo. Hele, mám tady, já jsem schválně nenakousával vůbec tady to téma, protože já když jsem dával otázky na Instagram, tak Ano. nejvíc jako otázek, mimochodem, jsi držitelem rekordu, přišlo nějakých 110 otázek, já jsem jich vybral jenom Jo, pár, děkuju moc. neboj. Neboj, mám jich vybral jenom pár, protože oni se hodně opakovali, nebo byli podobní. Ano. Ale strašně moc otázek je tady na okresní přebor, takže na to se připrav. Nevím, jak jsi na tom, Jasně, kolik si toho v pohodě. pamatuješ. Takže třeba tady hnedka první od Holase, jaká vlastnost se ti nejvíc líbila na Jarmilovi? Na Jarmilu, jaká se mi jako jeho vlastnost líbila. No tak já myslím, že Jarmil byl týmový hráč, no. A já jsem taky týmový hráč. Myslím, že jako tyhle ty dva povahové rysy, jako, těch si cením. Tak asi tak bych to řekl. Tak to byla skromná odpověď. Asi nejkratší dneska. Tady třeba otázka, která se objevila nejvíc od Štěpána a od dalších, tak jaký celkově, jaký bylo na toho natáčení toho okresního přeboru? Protože ono se nenatáčelo zase tak dlouho, ne? To není, že by se to točilo Hele, 2 roky, tři. to ne, to ne. Točilo se to od konce února, řekněme do začátku července. V takových 4 blocích vždycky se točily 4 díly. No, takže se třeba 18-20 dní točilo, 10 dní pauza, 18-20 dní točilo. Takhle 4 bloky na 4 díly. Natáčení to bylo úžasný. Vzhledem k partě, která se tam sešla, a to nejen jako před kamerou, i za kamerou, protože tam byla spousta těch právě neviditelných pomocníků, kteří jsou ale taky každý jako by vlastně fanouškem svého týmu, takže tam to bylo celkem veselé a ty kluky to bavilo a bylo to na tom vidět a myslím, že na celku je to taky vidět. Myslím, že to byla jako vlastně jako taková mimořádná záležitost, řekl bych. To teda není otázka ode mě, a teďka když jsi zmínil tu partu, je třeba někdo, vyloženě někdo vám tam nesedl, nebo funguje to třeba Ne. vůbec tak, nebo to je Hele, vždycky, ne, no. No, to tím víš, jak že jste jako. spolu třeba často, tak už ani nejde, že byste se nějak jako neto. No, tak samozřejmě může ti to vzniknout kdekoliv, ale to jako na tomhle tom vlastně, na tomhle tématu, jako by vlastně na, jako, když to jako nazvu, tak na tomhle hřišti, když si představíš, jako, že to je vlastně jako tohle natáčení takového jako hřišťátku, tak na tom se jako všem jako chtělo hrát, jako, a tak nějak jako by to bylo v tomhle tom výjimečný teda, no. Bylo to moc, moc fajn, super partner. Jo. Další otázka, vlastně když se natáčely ty fotbalové zápasy, já si je trošku upravu, protože oni někteří trošku ten slovosled nedává Pohodě. smysl, ale když se natáčely ty zápasy, tak bylo to daný prostě dopředu, jak to bude vypadat a muselo se to točit na víckrát, nebo něco bylo třeba náhodně, že tam vzniklo třeba, já nevím,
třeba nějaký gol, kde se někdo ukopnul, nebo To prostě... víš, že jo, jako něco tam jako něco tam vzniklo, tak jak vzniklo, ale většinou, co se točily takový ty góly nebo ty inkriminované situace, tak ty byly prostě v rámci toho příběhu, takže tam bylo potřeba, aby k tomu došlo. No, takže tam nám spíš jako by vlastně jako Honza Prušinovský jako režisér strašně nadával, protože říkal, je to super, jako hrajete sice krásně, ale potřebuji, abyste dostali góla, kurva, ty vole. Jo, kamery mám tady, vole, a vy si tamhle čutáte na druhé straně, vole, takže asi tak, no, jako, že někdy jako jsme se utrhli jako až moc a strašně jako jsme si chtěli vlastně jako zahrát fotbal a no a museli nás uskromňovat, že jako je potřeba tam pracovat. Najednou Barcelona držela balón vzadu a... No, prostě, no. My jsme šli do práce, nás naháněli a ne, si tam čekali. Tak asi tak. Tady je otázka zase trošičku s nadsázkou. Kolik balonů plavalo? Snad všechny, které jsou jako zmíněný v tom seriálu, jako no. ne, neuplavoval snad žádný, doufám, on si myslí. Ani Rotejro. No. Ani Rotejro, on ten potůčník je opravdu hodně daleko tam odsaď. Jo. No. Všechny. Všechny, který jste viděl v seriálu, tak ty uplavali. Tady asi někdo, kdo tě zná, protože to je vyloženě otázka, to není ani jako, že by se dal potom zeptat někoho jiného, ale to je vyloženě otázka na tebe. Bylo ti líto v jednom dílu rozhodčího, když mu tam začali ostatní hráči nadávat? Myslíš jako toho Pechláta? Ne. Myslím, že to bylo v tom dílu derby, když vlastně se nedalo tomu Dietrichovi. Ne. Nebylo ti ho líto, ne. Ne, bohužel, takovýhle křindle má hryšky co dělat. Ne. Já si myslím, že to bylo profesionál, nebo co tam říká na konci, ne, pánové, ne, jako na to víš, že jo, ty jo. Tak to je přesně ono, takový jsme jaký zažili tady na okresu spoustu. Jo. Dietrichu, máš i třeba jako ty nějaký, jako že by si začal... Mám jednoho ožralýho, tyhle, tam jsem musel schovávat před ním, jako. Tam jsem musel schovávat před ním, protože ten byl schopen ti dát červenou, jako, a, aniž bys vůbec cokoliv řekl, a byl to ty, on se prostě na tebe jenom otočil, zabrousil, zaměřil, a nazdar, no, to mi připomíná ten zápas se Spartou, kdyby vyloučil Kudelu. Ten už měl podle mě bílý myšky, tyhle, jako, jo, prostě, jako, takže tam, jako by vlastně nikdo, jako všichni byli potichu a on už se, jako, jemu prostě jeli hlasy v hlavě, takže tam to bylo, jako, tam to bylo hodně ostrý, jo. No. A... Vždycky byl takovou šušťákovou černou věc, no asi byl příšerný, no. To je připomíná ten zápas se Spartou, kdy vlastně rozhodčí vyloučil Kudelu. Podle mě ani nevěděl, kdo tam běží, ale prostě mu tu kartu dál a vůbec to nezajímalo. No, to víš, no. Takže... To tak prostě se někdy stane, no. To mi trošku jako... připomíná, že to je asi dost podobný. Kudy běží zajíc, ty vole. No jo. Můžeš běžet dál. Máš nějakou vzpomínku z natáčení, kterou když si vzpomeneš, tak se třeba i teďka za tím zasměješ, nebo bylo něco takovýho? vlastně, jako jo, měli jsme takový, jako, já až tak jako řeknu, tak to řeknu. Řekni na rovinu. Dobře, ale mně se povedlo za celou tu dobu asi jako dvakrát zaspat, no, dvakrát jsem se prostě zdržel někde jako na zábrdlí, jako tak dlouho, že se mi podařilo trošku zaspat, ale naštěstí Leoš, jako jsem bydlel v centru, ještě Prahy, tak naštěstí Leoš věděl, kde bydlím, tak na podruhý tam bylo ještě lešení, protože jsem byl nevzbuditelný, tak mě probudili, takže jakoby mě takhle zachránili a jeli jsme tam. No a jeden takový starší, zkušenější herec vlastně jako tak jako celkem rád měl jako rád prostě kafe jako po cestě a tak jako a my jsme prostě přijeli tam s tím Lošem takhle pozdě, a že to bylo podruhý, tak jsme šli jsme od toho cateringu, se přelíklo do té šatny a já říkám Lošovi, ježiš, kryj mě, tamhle jde Ondra Zima, producent, víš, jako, tak a vypadalo to, že jde za mnou, že mám samozřejmě průser, že jo, tak jako, kryj mě, ale už jako samozřejmě neudělal nic jiného, než že mě úplně totálně odkryl, že jako největší kamarád, že jo, jako, a on přišel Ondra a říká, Láďo, pomalu se dostáváš na černou listu, a já jsem říkal, a je tam i ten inkriminovaný herec, o kterým jsem mluvil s těma kafíčkama, on říká, je.
kam, tak to jsem v dobré společnosti a šel jsem dál, takže jako na tomhle se s Leošem jako zasmějem po letech, protože naštěstí Ondra se urazil jako a mě už se to naštěstí samozřejmě jako dál nestalo, ale no, bylo to takové, řekl bych, ještě posílen jako zbytkovými promilemi z předchozího dne jsem si dovolil takovouhle drzost ve chvíli, kdybych měl spíš držet hubu. No, ale stalo se, no, tak je to taková jako věc, na kterou docela rád vzpomínám, protože to bylo takový small talk vtipnej vlastně. No, Teď nevím, jestli tady má dobře jméno, ale protože třeba jména některý jako mi opravdu vypadávají, kdo je, tak tady je jako dotaz, jestli byl pan Trojan opravdu tak přísný trenér. Nebo jestli to bylo nahrané, nebo jestli je opravdu takovej je. Ne, Trojda je vynikající herec. No, vynikající herec, tak bych to řekl. Je to taky sporták a je hodně heclej. Ten je hodně heclej. Jo. Jo, ten je hodně heclej, má trát, jako, ale to prostě jako, to je fakt sporták, jako, ale ne, takový tam existuje, jako to ten bohužel. No právě, jako, a to jako, nedal ani pivo, to, nebo... je velmi extrémní, bych řekl, jako, no, i když jako jsem tam, že jo, samozřejmě části, jako, nebo tak jako, ne v, v takový úplně plný míře, ale občas, jako, to bylo právě tak jako udělané, aby se tam občas třeba někdo viděl. Nebo abychom tam občas někoho jako takovýho viděli, ale takhle komplexně přece jako takovýhle člověk, to nemůže existovat, snad doufám. No, taky si to nemůžu úplně představit, teda. Zvlášť na takový úrovni. Další otázka, to je zase tak trochu navazování. Bylo lepší natáčení seriálu nebo filmu celovečerního? Hele, musím říct, jakože, no a jsme u toho, jo, obojí má jako tak jako svoje, no v tom filmu samozřejmě bylo o něco jiného. Tam ten, už to nebylo dáno těma jako vlastně krátkýma 25-minutovýma skečema vlastně, nějakýma příběhovýma. Ale šlo to jakoby vlastně jako do minulosti s tím, že tam jako vlastně Hnátek měl hlavní roli a byl tam naživu. Takže to byla taková jako retrospektiva a potřebovalo to jinou formu samozřejmě, protože jo, to potřebovalo to jako mít jakoby vlastně silnější příběh, aby to jako vydrželo na hodinu a půl, přestože se tím mění forma jakoby vlastně toho seriálu, že už jako se člověk, ne, to nebylo tak vtipný jako ty seriály, no to ani jako nemohlo, protože by to jaksi nevydrželo, že jako jo, na hodinu a půl filmu. Jo, to jsem to prostě jako takhle jako na to, ale my jsme to měli tak jako mám pocit jako ten film jako tak jako za odměnu a trošku to jako jelo jakoby jiným příběhem. No, takže musím říct, že já třeba osobně, že jsme se vlastně jako pořádně do toho fakt vyřádili na tom seriálu, i když teda takový ty ze hřiště jako by vlastně s Mirkem Krobotem, jo, tam, když si jako Ondra Vetký stěžuje, že po něm vystřelil, jako, tak to byly scény, které se snad skoro nedali ani natočit, protože to jako to tam jsme se drželi teda hodně, no, tam těch pár jako takových věcí bylo opravdu, že se člověk, jako to, tam jsme se museli pekelně soustředit, nebo si prostě rozkousnout tvář, jako, nebo tak, jako, protože to jsme se hodně nasmáli, to bylo skoro nenatočitelné, no, některé věci. No a tohle je třeba otázka, která mě dost osobně jako dost zajímá, jestli byl v plánu vůbec celovečerní film, nebo to vyplynulo z toho, jak byl ten seriál populární, jaký měl. Ale co si troufnu říct, a myslím si, že si jako pamatuju a doufám, že mluvím pravdu, tak to bylo tak, jako že vlastně se natočila první ta série a myslím si, že tvůrci dostali nabídku natočit nějakou druhou sérii. A vlastně jako myslím, že tvůrci se rozhodli jít jako jinou cestou, že jestli si jako jsou peníze na druhou sérii, tak nám je projíte a my natočíme vlastně jako ten prequel. Takže já mám pocit, že vlastně se rozhodli takhle a já jsem za to vlastně rád. Jsem vlastně rád, že jako neexistuje druhá série, protože ne každá druhá série nebo ne každý druhý díl toho prvního je dobrý. Jo, a mám pocit, že tohle bylo tak výjimečný totiž jako tím, že když jsme si tam jakoby vlastně z toho dělali jako tu legraci, tak u té natáčení té první série vlastně se tak hledala míra té legrace
aby už to nebylo moc, aby to prostě nebylo takový jako, aby to jako, ne, jako jo, aby to nebylo zlý, aby to neuráželo, jako, jo, aby to No bylo prostě jasně. vtipný, aby to jako, hledat tuhle míru jako tý, jako tý, tý jako se satiry nebo jako by vlastně jako tý karikatury, tý, jo, tak to je prostě strašně těžký jako hledat tu hranu toho humoru na hranici pravdy, no prostě. A myslím si, že jako by se povedla právě proto, že člověk neměl jakoby zpětnou vazbu. A mám trošku strach, že ve chvíli, kdyby se točila druhá série a spousta vlastně lidí jako nás herců by chtě nechtě utekla jakoby k něčemu, co by si mysleli, že bude mít už jakoby vlastně, jo, díky té zpětné vazbě, že jakoby funguje. A v tu chvíli myslím, že to právě ztrácí jakoby humor, protože vlastně se začne jako tak trošku na to tlačit. Když to tady se to tak jako rodilo. No, a člověk nevěděl, jak na to ty lidi budou reagovat. S vědomím, že víš, jak na to reagujou, si myslím, že by, no, že by se to nemuselo povíst a díky tomu by vlastně jakoby tak trošku by to srazilo kvalitu i té jedničky, no prostě, jako v celku. Myslím si, že by to jako ne, vlastně nebylo takhle legendární, jak to je, kdyby to mělo pokračování. Jsem o tom přesvědčený. Zase třeba jako já upřímně jsem rád, že není jako nějaký další, že třeba není jako, že to není nekonečný jako No některý právě, no, seriály nejmenovaný to nebo je tam jmenovaný, šílený, že jako, jo. no. Těch témat jako by tolik jako ani není, že jo, No no. právě, ale tak oni jsou někteří jako schopni z toho prostě udělat nekonečný To seriál, bez jako. pochyby, víš, kolik mrtvých je v Midsummeru, to je šílený, taková vesnička, to se každý týden něco stane, ty vole. No, to je, člověk jako se bojí tam jako, ty na, jako na vejlet, ty jo. No, tak tak. Mám tady poslední tři otázky, které už se netýkají naštěstí jako natáčení nebo prostě okresního převodu, Dobře, to už se v týká, pohodě. protože o tom by se podle mě dalo natočit jako podle mě dalších 8 dílů, jo, tohle, Určitě, určitě. jenom o No, okresním převodu, takže. ale musel bych chtít. No, tak. No. Ale ne, Takže. jako já abych to ukončil o tom okresním přibylu, já jsem strašně šťastný, že jsem mohl na tomhle tom projektu dělat, protože jsem za prvý poznal spoustu dobrých kamarádů okolo toho. Některý jsem poznal ještě víc, s kterým jsem se kamarádil předtím. A jsem rád, že to má takovýhle výsledek a když mi někdo řekne Jaremile, tak mě to neuráží. Já vnímám to jako něco, jako tě, vlastně, jako beru to jako za svý, no, vlastně, jako toho Jaremila. To jsem se chtěl taky zeptat, jestli tě třeba jako Protože, lidi víc jako, poznává jako Jarmila právě. tak samozřejmě, že jako někdy člověka zamrzí, že odehrál poměrně jako dost, jako za těch jako 22 let podniknul jako by vlastně docela dost, už nebo odehrál docela dost představení jako na divadle a některý jsou fakt jako docela slušný pousky, který jako vysoce bych řekl jako něčem jako převyšujou jakoby, a tím nechci Jarmila urážet, ale jako náročnost jako vlastně a tak dále. No a tebe prostě lidi poznávají pod Jarmilem, ale to prostě hold tak je. No, to se nedá nic dělat. No. Tak Tak je ono to daný. Prostě je to to je možná i daný tím, že prostě to ten bylo. seriál, ta televize prostě je vidět, je to, jako má to širší jako dosah, je to vlastně jako logické a mi to nevadí, je to prostě dobrá práce, byla to dobrá práce, lidi na to vzpomínají, mně se to moc líbí jako jo, takže já s Jarmilem nemám problém a prostě jenom tak, abych řekl, jako okresní přebor byla jako nádherná práce a přestože už jsem jako to říkal jako xkrát jako a x tisíckrát, tak mile rád každému znovu jako odpovím otázku, jako, jak se nám to natáčelo, natáčelo se nám to prostě parádně, byla tam super parta, fakt jo. Ale je mi jasný, že tady ty otázky, které jsem ti tady dal, tak si musel odpovědět bambilionkrát, ale prostě. Ale právě teď říkám, že mi nevadí na ně odpovídat jako znovu a znovu, protože je to pravda. Za ty léta se opravdu nic nezměnilo, je to tak. Tak ono jako je to možná i daný tím, že prostě fotbal to prostě zasáhne víc lidí, než jako jít do divadla. Nic proti samozřejmě, ale prostě podle mě, že to Nemá to takhle je. všichni. Navíc se to pořád opakuje, takže to dost zasáhne i lidi, kteří třeba před 10 lety o Rozumím, tom nevěděli absolutně vůbec tomu nic. rozumím, absolutně tomu rozumím. No, Absolutně tomu mám tady teda poslední tři, ty už se týkají toho, co jsme se tady dotkli, a sice Liberce, protože samozřejmě každý ví, že ty jsi velký fanoušek Liberce, tak třeba toho jsem se já třeba nedotknul, protože o tady té otázce jsem zase věděl. Když jsi viděl los Evropské ligy, jaký jsi viděl šance? Byl jsi optimistický, že by to dopadlo tak, jak to No, vlastně dopadlo? jako myslel jsem si, že uděláme třeba dva body. Aha.
Jako fakt, ta, jako ta skupina těchto těch, jo, a já nechci, aby to znělo jakoby nějak pejorativně urážlivě, ale vlastně tahle skupina no nameů jako byla neuvěřitelně těžká. Já mám pocit, jako těžší, než třeba jako měli, jako měli obě dvě pražský jes. Jako. To se o tom jsem přesvědčený. Prostě těžká, jako by vlastně neatraktivní a těžká, prostě strašně těžká skupina. A že jsme udělali těch bodů 9. Či, vole, mazec, sedm. Jako úplně, sedm. Jo, sedm, pardon. Plus ve jsme doma neporazili prostě, nepadlo to. Jo, tak. Sedm. No tak jako, pro mě to je jako úspěch neuvěřitelný, parádní. No. Já teda musím říct, že zápasy s Chentem, já jsem tady, já jsem posouval čas, co nejvíc to jde. Tak to bez pochyby, no, ale tak oni taky trošku jako, jo, si přišli na poprvé jako mistři světa, na podruhý už ne jako úplně mistři světa, ale furt to tam měli, no. No, smůla, no. No, jako zařídili jsme za první vyhazov no, trenéra, to jako, no. Kdo to může říct. A za druhý, já jsem teda viděl, že si stěžovali na to, jaký hřiště vypadá v Liberci, a pak když jsem viděl obrázky z Chentu, tak to jako, to mi přišlo tak desetkrát horší. Ne, prostě to podcenění tam jako podle mě jako zahrálo a musím říct, že ještě jako, myslím si, že se jako oba dva zápasy jako Liberci celkem povedly. To jako rozhodně, i výsledkově hlavně. Především výsledkově. No, především. Jako domácí zápas Hoffenheim se mi fotbalist líbil, ale no, tak ne, já jsem myslel to s Chentem, jako. Jo, takhle. No, já jsem myslel to s Chentem, nebo že jako vlastně to ještě nebylo jako vůbec vlastně špatný. Jinak Hoffenheim, no tak jako jsem říkal, no úplně super těžký, že jo, to prostě to je nářez, no a jako tam jako a ty Balkánci ty to si taky jako jo, to samozřejmě jeden den jako člověk může přijít a může porazit 3-1. Ale prostě pak se sedmkrát vyspějí dobře, no a prostě jako je to tak bylo. Jasný, jo. No, přestože jako to vlastně. Super, jako, 7 bodů. Jo, to bylo fakt pěkný, musím říct, no. Vlastně se mi to líbilo, moc. A druhá otázka zase na Liberec, ale tentokrát na celou sezónu, já jsem se tě ptal na podzim. Kde myslíš, že Liberec skončí po výkonech v podzimu, na podzim? To by bylo, ještě je 20 zápasů. Je to tak, je to ještě brzo, ale je, tak jako nějaký odhad by tam mohl. Je 20 zápasů, prostě já bych samozřejmě byl rád, aby skončil jako co nejvíc to jde. To jako bez pochyby, fandit budu totálně, ale taky se uvidí, jako až se bude přestupového okna. No, pak si myslím, že jako by vlastně nějaký jako rezult bych si dovolil, až prostě se ukončí přestupový okno, no, potom asi budu vědět takový vlastně ty šance, já člověk bude vědět víc, teď bych tomu ještě nechal, teď nás čekají podle mě, já nevím, jak, kdy přesně končí úplně to přestupový okno, ale je to někde jako na začátku nula, nebo v půlce, nebo na konci, teď nevím. No, já nevím, jak je to v Česku, ale vím, co třeba v Anglii končí, myslím, mám pocit, že tam je jenom měsíc, takže na konci ledna. No, tak nějak nevím, jako je to v Česku. U nás to bude podle mě jako ještě chviličku potom, ale jako taky ne dlouho, nevím, fakt omlouvám se, teď nechci já prostě taky vůbec dělat od boku, ale každopádně jakoby pár zápasů nás teď čeká takový jako takhle, vlastně je dobře, že se hraje, než jo, aby jako vlastně jsme měli tady 2 měsíce, 2,5 jako pauzu a čekali na to, až se to v březnu rozběhne, nebo na konci února, jak bylo vždycky zvykem. Tak teď jsem rád vlastně, že jako ta zimní pauza jako je kratší, i když to samozřejmě pár zápasů jakoby v tomhle tom období, kdy se musí odklízet ty trávníky a ty trávníky samozřejmě dostanou trošku na prdel, tak furt nějak jakoby vlastně ten jazyček vach je jakoby mě na tom, že jsem rád, že se hraje a není taková pauza. No. No. Že, takže jako uvidíme potom přestupáku, jako až si ty týmy prostě jako vlastně nějakým způsobem zjistíme, jo, až je sednou jakoby vlastně ty sestavy tak nějak, že víme, že teď se bude hrát prostě posledních, já nevím, 14-15 zápasů prostě v téhle sestavě, tak asi budu vědět, jakoby, nebo dokážu si představit, jaký bychom měli šance, no. Jo. Teď jako já vlastně doufám, aby se vlastně tahle parta rozehrála co nejvíc a každý jako posílení bude samozřejmě dobrý. Myslím, že potřebujeme aspoň někoho na kraji jako konkurence, někoho rozcedu a někoho jako do útoku. Takže vlastně moc těch lidí, který nepotřebujeme, málo. No tak vlastně víceméně ty, co jsme jako odevzdali zpátky, tak jako vlastně jako tyhle posty bychom jako potřebovali jako v rámci kabiny. Jo, protože pak když ti vypadne někdo za karty, jako teď Sáďa, jako, nebo někdo onemocní, jako Mara, tak vlastně
tak vlastně máš tam novou posilu jako na střídání a jo, je prostě těžký do zápasu. Do zápasu prostě s Bohemkou, která do tebe trošku valí v druhé půlce, jo, do toho vlastně jako zasahovat, no jo, protože tam nejsou takový ty impulzivní hráči, bych řekl, jako jo, jako samozřejmě můžeš tam poslouchnout, chceš, ale pak se, jo, ne, pak musíš dát šanci hrát, jako, a nesmí tě zajímat úplně výsledek. No. Jasně no, od toho jsou pak ty poháry, který, nebo jako myslím ten český pohár, kde Jasně, vlastně no, to se může, no. Čeká nás Žižkov, ty, no, to, nevím, že máme Žižkov teda, jsem trošku ten pohár úplně jako prospal. no. Čeká nás Žižkov, no, nějak se to taky utlo a to, no. Povídej, No, povídej. ale poslední otázka, Kde? co hrají za hry? Přece jenom tady kluci hodně jedem FIFU, takže si Ale jako vy jedete FIFU, nemůžu se a zeptat. já prostě nevím, já jsem nikdy FIFU jako nepřišel na klub, vůbec nevím proč, jako nevím, ale já jsem nějak jako odkojený pro Evem a já nějak jako by vlastně jako hraju pro Evo. Pozor, pan jede konkurenci. No, já jsem ti to tak nějak psal na začátku, že vlastně jako v Mně jsi tom to se... psal sice, ale No, moc lidí to nevidí. ale jako víš co, já nevím, čekám teď jako trošku na to, protože já jsem vždycky hrál jako přes kompa a tak, jako kdysi jsem měl jako PlayStation, já jsem měl jako kdysi, ale teď čekám, jako až si synoveček pořídí jako by vlastně ten nový Xbox, že mi dá ten trošičku starší. A Aha. já možná budu moct jako by vlastně se začít jako třeba zapojit do nějakých takovýchhle aktivit, nechat si to od něj jako trošku vysvětlit, pro jího si hrát pro radost a třeba se nějak takhle někde připojit jako přes tu FIFU a pak bych jako asi uměl jako říct jako líp, no. Nevím, proč mi to takhle. Možná je tím, jako já jsem na to taky neměl jako by nikdy jako moc No času, jasně, jo. a teď toho času máš dost. Teď toho času mám dost, jako, tak čekám na to, až se objeví ten novej, až se ho konečně bude moct pořídit, aby strýčkovi navalil ten starší, jako, Ale máš to vymyšlený solidně teda, jako. No tak on to má myšlený, on už kdyby jako tu novou verzi toho Xboxu dostal jako k Vánocům, tak strýček už má jako dárek Strejda měl od pořídit, stromeček ne? jako k Novou verzi Vánocům. Xboxu, to jako... Kámo, já jsem rok bez práce, jak mám pořídit nějaký nový verze, ty vole, jako. No Já je jsem co? rád, že žiju, ty jo. Vidíš ty. Ty si to představíš, jak on jde válku, ty jo, jako, já tady rozvážím žrádlo, abych se vůbec Ty, uživil, ty. to já by mi otázka úplně na závěr, vlastně co teďka děláš, když vlastně od divadla nejsou, dávno Hele, nebyly. rozvážím jídlo, ale dělám to vlastně jako ani ne snad jako pro výdělek, protože to jako vejplata je dost jako mrzká, ale jsem s kamarádem a aspoň mám každý den kam vstávat, jako, jo, protože tahle doba je opravdu neútěšná a je to neutěšená a už je to jako vlastně fakt jako dlouhý, no, a mě to samozřejmě chybí, jako já můžu dělat cokoliv jako jinýho, ale já jsem si jak si vybral tohle povolání a dělám prostě přes 20 let a strašně moc jako bych rád jako v něm pokračoval. No. No, tak budeme věřit, A že to bude brzo zpátky. no, doufejme, že se to nějak jako otočí. Ale Láďo, já jsem ti sice slíbil hodinku a čtvrt, ale jsou z toho dvě, tak doufám. Ale to je v pohodě, otázek bylo víc, jako já jsem si aspoň mohl popovídat, no. Ale aspoň ses konečně promluvil a máš trénink na to. Děkuji ti. Ale já Děkuji. moc krát děkuji, že jsi si udělal čas. Fakt jako cením si toho, že jsi ten čas opravdu udělal a mohli jsme tady to všechno probrat. Já jsem se zase něco dozvěděl, takže pro mě jedině dobře, takže ještě jednou Ale moc krát děkuji. já zdravím všechny posluchače tohoto podcastu. Jestli jste se dostali až na hodinu 52:45, jako my dva tady s Markem, tak jste opravdu stateční. Buďte pokud možno, ať už jako se svým názorem, nebo s někoho jiného názorem, nebo prostě nějak jako se svojí touhou po životě a tak dále. Prosím, je to úplně jedno, buďte prostě ohleduplní k těm druhým, jako, no. To, o to Každý má vás svůj jako názor. prosím. Ale buďte ohleduplní k těm druhým, prostě. Ohleduplnost si myslím. Být slušným člověkem není málo, ono to někdy stojí docela dost. To No. je Tak pravda. přeju všem pevné zdraví a moc děkuji za pozvání. Já děkuji ještě jednou, že jsi udělal ten čas, takže kdyby náhodou ještě jako měl Láďu, můžete se dát na Instagramu, ale tam nevím, tam je to taky, tam to vypadá taky na jeden příspěvek ročně, takže tam úplně nevím, jestli se něco dozvíte, ale třeba se odhodlá, takže děkuji, děkuji všem, Třeba co si jo. to poslechli a
Mějte se hezky. Naslyšenou. Naslyšenou. Nanec. Naslyšenou.